Dámy a pánové, na mě vás přivítat u dnešního finále Counter-Strike Global Offensive. Utkají se nám tu dva týmy, které jsme tu už viděli a my jsme velice zvědaví na to, jak tohle všechno dopadne. Sellout is real, díky moc Strikerovi, no a naozaj velmi se těšíme na vás. Jednoznačně finále je před nami, které bude stát za to Majestic Lions Neophyte. Je to teoreticky, povedzme, zaujímavá dvojica. Určitě jsme minimálně čakali Esubu vo finále, aby mala nějaké to obhajování titulu. Která nakonec dopadla ze všech týmů, které tady jsou nejhůř. To je naozaj podľa mňa trošku obrovské prekvapenie, absolútne pre všetkých. Štvrté miesto, to myslím, že nečakal absolútne nikto. Zajímavé, zajímavé. No v každom prípade teraz naozaj môžeme sa tešiť na zápas. Pevne veríme, nielen ja, určite aj vy doma, určite aj vy tu na Vosvitavách, aby to skončilo na tretie mape, aby sme nevideli dve jednoznačné mapy, ale aby to bolo ešte napínavé. Nejsem si jistý, jestli náš analyst desk řekl, které mapy se budou hrát, ale i kdyby ano, tak stojí za to zopakovat. Takže první mapu, kterou vidíme, je The Cash. Druhou mapu, kterou vidíme, je Inferno. A třetí mapa bude The Overpass. Takže naozaj se máme na čo těšit. Jsou to mapy, které jsme viděli poměrně, myslím, že často. První dvě určitě. Overpass možná bude trošku zpříjemněně, ale taktiež mám pocit, že čo jsem tu ještě ani nebyl aktuálně prítomný, tak se Overpass hral, takže je se na čo těšit. No a nás už teď jenom zajímá, jestli už můžeme jít rovnou do hry. A jestli už můžeme rozjet tuhle show. Samozřejmě stojí za to i říct, že je nám ctí vám poděkovat. Trošku jsme se zneviditelnili, ale to si nevšímajte, za chvilku jsme zpět. Že nám ctí vám poděkovat za to, že jste tu s námi, že se koukáte a doufáme, že si i užíváte všechno to, co přijde. Podle toho, co pozráme na kamery, tak jednoznačně chalani si to na stage užívají. Ještě máme tam nějaké ještě přípravy. Questonu v bicák vypadá takhle ještě tak pětkrát větší, než doopravdy je. A tak se dá povedať. No a pozrite se na tu krásavicu, na to krásné něco, co tam v strede bude čekat jedného z vítězů. To je jeden z největších a nejkrásnějších pohárov, jaké jsem zatím asi v Československu a dokonce i vo světě viděl pre finalistu a pre toho, který to zvládne o něco lepší. A je právě úžasné to, že uvidíme, kdo tento pohár zvedne nad hlavu za takovou hodinku, možná dvě, tři, možná. Podle toho, jestli neuvidíme nějakou infarktovou situaci, jako jsme viděli předtím na Infernu, když hrála Esuba proti Majestic Lions, když to šlo do Double OT. Ale víme jednu věc určitě a to je to, že uvidíme, kdo ten pohár zvede nad hlavu dnes. No, ako nekričal by som hop, už sa nám podarilo veľakrát aj nejaká tá technická kuľaha, ktorá mohla spôsobiť, že by sme to dneska nevideli, ale nebudeme malovať čerta na stenu, pevne veríme, že sa to zaobíde bez nejakého väčšieho delayu a pomaličky, ale isto začneme. Náš analyst desk tak kompletne probral tu situaci, která je tady nachystána, ale milý Devi, já mám na tebe jednu otázku. Já se vždycky bojím, když tak to začneš. No, teď vždycky se ptám na to samé, tak se nemáš důvod bát. Kdyby si měl říct jeden tým, Majestic Lions nebo Neophyte? Je to teraz naozaj ťažké. Naozaj v tomto prípade je to veľmi ťažké, pretože videli sme tie obrovské zmeny, ktoré sa tam udiali. Esuba, ktorá skončila štvrtá, nikto to nepredpokladal. Majestic Lions, ktorí boli povedzme taký čierny kon, dostal sa do finále. No a Neophyte, ktorí zatiaľ majú pomerne hladký prechod. Videli sme, že mali trošku iba ani nemali žiadne problémy s Gunrunners, veľmi ľahko ich porazili a dokonca 16-4. Líbí sa mi, jak chápeš význam, když ti řeknu jedno slovo. Ono to tak býva vždycky jedno slovo to nikdy u mňa nebude, ale dobre, budem ti v tomto prípade nápomocný a myslím si, že Neophyte budú tí úspešnejší. Tak v tom prípade ja budu ten, kto řekne Majestic Lions. Klasik. Takže vyzerá to tak, že sa pomaličky, ale isto môžeme pustiť do live a už nám tam v konzole od Ibota svietia knifey. A ešte jednou nám stojí za to říct, že nám ctí vás privítať u tohoto finále BO3 série Majestic Lions versus Neophyte, o to, kdo se stane finalistou a vítězem tady na Asus Finals 9 ve Svitavské fabrice. Vítáme vás teda v tomto grand finále Majestic Lions proti Neophyte a nožiky jsou živé. Uvidíme, který z týmů si odnesie výhodu strany. V tomto prípade zatiaľ naozaj vidieť, že týmy sa nehrnú do nejakého väčšieho súboja. Je tam iba oťukavačka, ale toto je presne ten štart, ten masakr, ktorý začne jeden hrať a všetci ostatní sa pripoja. A vyzerá to zatiaľ pomerne dosť vyrovnanie, ale Virgil o niečo v horšej situácii so 46 životami stačí. Bude to sa kde ešte dokonca aj misuje. Aj robot, ale robot to mal o trošku jednoduchšie. Naozaj mu stačilo len raz reznúť. Aj sa tak deje. Uvidíme teraz 100% swap alias switch. A Majestic Lions budú začínať za trošku ťažšiu stranu.
Jak myslíš, že se teď hráči cítí? Co se jim teď honí hlavou? Co se jim teď honí hlavou? No tak za chvilku to budou možno kůlky na té mape, ale v tomto případě je to určitě nějaká taká maličká nervozita. Ale dělí se hráči na dva typy. Na jedných, ktorí ta nervozita ich prostě posune ďalej, a na tých, ktorí pochová. Uvidíme, ktoré typy to budou na tomto finále, na tomto grand finále. Či to bude Majestic Lance, alebo neopak. Jednoznačně se určitě veľa z nás teší právě na tieto mladé talenty, jako je Frozen. Viděli jsme Naturala, který nebudem asi moc ani prehnať, keď poviem, že jednoznačně získal to tretie miesto pre svoj tým vo veľmi veľkej pravdepodobnosti a percentuálnej štatistike. Tam tých 40 fragov, to je abnormálne číslo. To je neuveriteľné abnormálne číslo. 40 kilov počas takto dôležitého zápasu, ktoré ti rozhodne, že či skončíš na treťom alebo na tom zemiakovom štvrtom mieste, to robí veľmi veľa. No a uvidíme, či sa bude diať nejaká taká podobná situácia aj tu. Magické tikání už přibíhá, odbíhá, startuje nám tento zápas. Nebo spíše live a pro nás to znamená jenom jednu věc, a to je to, že tento zápas právě teď začíná. To je to, na co jste čekali celou tuto neděli, co jste čekali celý tento víkend. Grand finále Asus Finals 9 s číslem 9. No a Majestic Lions Neophyte můžu se do toho pustit, můžu to rozhypovat a můžu rozhypovat i vás vo tu na Svitavách, vo fabrike. Takže chceme počuť hes v tomto případě Neophyte alebo Majestic Lions. No, hlavně já musím si trošku zastat fanoušku Majestic Lions, ono se jejich jméno týmu křičí vážně špatně celkem, takže já nevím, jestli bych tomuhle zrovna věřil, ale určitě bych věřil tomu, že první pistolkové kolo je důležité stejně jako vždy. Na stranách Majestic Lions 3x Kevlar, na druhé straně u Neophyte 3x Kevlar a jednou Defuse Kit, to znamená Ečko bude ten, kdo bude nosit tu důležitou věc, ale tady už si Freddy musí dávat pozor, protože přišel backstep ze strany CD. Ečko otevírá na Bluehovi a Robutek přidává ještě jeden kill a Ečko ještě jeden frak na Freddyma. Woo! Rychle kolo ze strany Neophyte a Neophyte vedou 1-0. AKA killing and easy. No a naozaj, píšlokové kolo je velmi důležité takto prerovat. Určitě je to pre Neophyte velmi pěkný boost a dobrý start do tohto zápasu. Uvidíme, jak budu pokračovat. Zatím teda jsme ještě len v začátkoch, ale musí se nechat, že Magic Lance nevykročili úplně tou správnou nohou do tohto zápasu. Bylo to velmi jednoduché a dokonce v prvých sekundách jsme viděli, že hráči Magic Lance mali pomíňané a pozrite se na toto zákerné hečko od Ečka. Freddy mu cez polovicu života 30, Virgilovi to tam taktiež trošku štrajchlo. No, to nie je vôbec ideálny force buy, do ktorého sa pustili Majestic Lance. Ečko, pekná otváračka, znova vyzerá, že bude predsa len hráčom, ktorý poťahal svoj tým. Ako myslím, že team leader to nemá úplne najdokšie, predsa len musí trošku ťahať svoj tým, aj čo sa týka taktiky. To býva veľmi ťažké veľakrát, ale pekný pop flash. Robot si poradil s Unom, tak zatiaľ ani toto kolo nevyzerá úplne ideálne pre Majestic Lions. Questom pokračuje a Robot bude s touto rýchlopálnou SMGčkou veľmi, veľmi nepríjemným súperom. 2-0 aktuálne pre Neophyte a no, veľmi jednoduché kolo. Kromě samotných fragů, tak je teďka potřeba se podívat na to, kolik má Robot peněz. Robot má teďka momentálně 4000, jenom za ty dva fragy, které dostal. SMGčka bonusy peňažné sú naozaj obrovské, myslím, že viac už sú potom iba brokovnice, tie dávajú trikrát toľko a to už je teda poriadna čiastka, preto som sem tam rád chodil aj s rýchlopálnou brokovnicou, dokázalo to robiť slušné many. Další hečko na mid, tentokrát jenom na blue a na 75. Majestic Lions úplne v čistém eku, ani jedna vylepšená pistolka, žádný granát, vůbec nic, takže tohle by mělo být jednoduché kolo pro Neophyte. Tam absolútne čisté eko, vidíme tam nejaký rýchly boost, bol chceli prekvapiť na tom strede, ale Ečko si s nimi poradí úplne jednoducho, Devil pokračuje. Toto je zatiaľ úplná deštrukcia týmu Neophyte voči Majestic Lions. A Ečko, ktorý tu má zatiaľ one man show, naozaj taktiež, myslím, že málo kto by to od neho teraz očakával, väčšinou je skôr taká tá pozadná sila, naozaj je trošku v pozadí a riadi ten svoj tým a teraz sa dokonca ujal vedenia aj nejakého toho medfragera. No uvidíme, zatiaľ to z Majestic Lions nevyzerá vôbec dobre. A máme tu na ich strane plný nákup. Vidíme tam teda 4 Kalachy, 1 Galil. Nie je to úplne ideálne, predsa len sa nepodarilo vôbec tých hráčov zabíjať. Ak ste si stihli všimnúť, všetky tie kola borí pomerne veľmi clean a to urobí také maličké finančné problémy, že dokonca aj po 3-0 musíte kupovať Galil, pokiaľ ste mali eko. Tak to zatiaľ nevyzerá úplne ideálne. Na opačnej strane Neophyte čisto s famasmi, pretože nepotrebovali dokupovať. Uvidíme, či sa Majestic Lions do niečo viacej pokúsia. Questom teraz veľmi pekne, ale stihol iba na Virgila. Blue sa okamžite otočil naspäť a pomstil túto smrť svojho spoluhráča. Zatiaľ je to treba otočka zostať na stranu, ale vidíme, že hráči Majestic Lions majú veľmi pomíňané healthy. Nie je to úplne ideálne, zatiaľ čo tým Neophyte sa vôbec nestretol s nejakým odporom.
Dá sa povedať, že minúta dokonca taktiež, že ešte dostatok času, bomba je vyhodená, takže bude z toho trošku spomalené kolo, nejaký ten defaultík a hráči týmu Neofight budú môcť teraz preskúpiť sily na obidva plenty a trošku porozmýšľať, o čo sa asi Majestic Lions pokúsi. Klasické rozestavení od týmu Neofight teď momentálne, ani Majestic Lions si nikam nechystají, možná tady, tak Ečko bude trošku potrestaný chyba za jeho píknutí na medu a až teprve teď Majestic Lions se rozhodují, kam se rozběhnou a myslím, že teď už to musí být všem jasné. Okamžitě přichází rozbití ventky, přichází flash, který, ale no, spíš tým flash, než že by pomohl svému týmu a na sajtu už zůstává jenom poslední hráč, kterým byl Robutek, který sice dokázal získat jeden kill, ale potom byl i hned trade na Frozen, tady může začít dávat, nakonec přichází bomba na zem, ale Frozen, krásný Kobe na plentujícího hráče a to znamená, že Freddy teď není v dobré situaci, 1v2 navíc, bomba, která mohla tíkat, už ještě netíká a zbývá 10 vteřin do konce kola, to znamená, že musí buď plentnout, anebo zkusit vystřílet hráče, přichází první kill, Freddy zkoušel přesunout ten spray na posledního hráče Neofightu a nakonec se mu to nepodařilo a tím pádem 4-0 pro Neofighty. Malo to naozaj krásný nábeh, to full auto si pýtalo takéto pekné fragmúvičko. Pýtalo sa takéto pekné svičnutie a zabitie hlavou. No ale nakoniec sa to nepodarilo. Neofight sa dostávajú už do celku slušného vedenia 4-0. Čo horšie, pretože Majestic Lions tí ani neplentli bombu, takže budú musieť mať teraz jedno z tých čistejších. Jak vidíme, že nejaká tá vestička tam je a i nejaký ten granát, nejaké tie lepšie pištolky, takzvané pimp my pistol. Ale nie je to vôbec ideálne. Majestic Lions zatiaľ na to veľmi zle, hečka dokážu naozaj stretnúť vždycky aspoň jedného hráča. Pozrite sa na to. Jeho tým na 62 životov a to ešte nedokázal skrpiť ani len jedného hráča z Neofight. Nepríjemné štarty, naozaj nepríjemné štarty pre Majestic Lions a zatiaľ dosť pohodlné kola pre Neofight. Tí sa zatiaľ pustili do prvej mapy pomerne dosť aktívne, pekný popleš a toto si Frozen vypapa krásnym doublekillom. Dokonca sa stíha otočiť a pozrite sa na tohto mladého blázna. To je naozaj presne to, čo očakávame. Natural stál pred chvíľou a teraz zase Frozen. Toto sú presne. Ale podívejte sa na to, aká nálada momentálne panuje u Neofightu. Hráči sa smiejí, jenom sa na sebe mrkají, ale proste taková nálada by měla být u každého týmu skoro ne, vždy se ale tak daří. Samozřejmě hodně tomu pomáhá to, že vedete 5-0, co si budeme povídat. Asi by som na tom nebolo moc horšie pri stave 5-0 a takto pohodlných kolách. Tiež by som sa veľmi tešil. Ach, krásná práca od Frozena. Frozen možná bych ji trošku trofnul říct, nevíme, jak na tom byli hráči, kteří stáli za ním, jestli též dostali pop flash. Počítám, že asi ano, ale myslím, že tam ten trade možná mohl přijít o něco rychlejc. A rozhodne by nemiel Frozen ešte získať kill pistolku. Tam už to bolo vyrovnanie. Tam už to bolo bohužiaľ samozrejme na chybách Majestic Lions, ktorí si nepostrážili ani takéto nejaké koncovky. No a Freddy teraz pekná otváračka na Questona, takže teoreticky by sa Majestic Lions konečne mohli dostať do nejakého kontaktného kola, ktorý je teraz potrebu naozaj ako sol. Zatiaľ to teda vyzerá, že nie je to s nimi úplne rúžové. Majestic Lions budú mať ešte možno nejaké tie problémy, ale minúta dokonca dostatok času a otvorené kolo na Questonových. Uvidíme, kam sa preskúpia v tomto prípade. Bomba je taká pomerne nejednoznačná. Hráči môžu ešte za týchto 10 sekúnd toho vymyslieť naozaj veľmi veľa. Je to také defaultné kolo, ktoré môže ešte byť jednoznačne rozbehnuté kade tade, na všetky strany, na všetky svetové strany. No a vidíme, že sa nám to už pomaličky začína zoskupovať. Pomaličky sa nám to začína zoskupovať. Robot v tomto prípade jednoznačne môže byť one man show, ale tento molotov ho odtiaľ vyúdil. Nepríjemne ho odtiaľ vystrnadil, no a dá sa povedať, že tieto smoky a rýchly prechod na bečko možno bude práve to kontaktné kolo, ktoré Majestic Lions budú môcť získať, ale pozrime sa na Robota a na Ečka. Nesúhlasia s tým, ale z toho razum situácia 3 vs 3, 18 sekúnd dokonca čas tomu nesúladí Ečko, ďalší kill a Freddy až teraz zastavuje Frozena, ktorý zatiaľ toto kolo nič neurobil, ale čo to môže viacej meniť sám s Avepkom proti dvojci. 8, 7, 6, bomba stále padnutá, Freddy krásne ešte dokázal stretnúť Ečka a zabiť ho takto narýchlo, ale Devil bol v správnej chvíli na správnom mieste a pripisuje pre Neofight zatiaľ veľmi, veľmi pekný priebeh. Majestic Lions mieli veľkú šance vyhrať tohle kolo už jenom kvôli tomu, že Freddy otevřel to kolo prvním fragem a tým pádem už tam bola početní výhoda, ale úžasnou práci tam udělal Ečko na sajtu tím, že získal double kill dvou nabíhajících hráčů, protože kdyby to byla klasika tím způsobem, že Ečko získá kill a potom bude tradenout, tak by to prakticky dopadlo by to tak, že Majestic Lions by položili bombu, protože na sajtu už by nikdo nebyl. Devil, tady krásný pick Queston, tady nějakým zajímavým způsobem zabil Giotiva. A opět, tak to nevypadá moc dobře pro Majestic Lions. Už ztratili dva hráče, ani neštrejchli nikoho z Neofightu. A to znamená spousta možností a navíc Neofighti teď můžou zatáhnout, nemusí vůbec hrát agresivně, tu výhodu už mají. Tady se Ečko střetne s Bluem, nakonec se Ečko ten souboj vyhraje a situace se jenom horší.
Debil, tady trošku málo kdy se tohle vidí, že by šel pop flash do mainu a pak šlo vipo, ale tentokrát se to vyplatilo a Freddy tady získává první kill pro tým Majestic Lions, ale bude stát proti ještě dalším čtyřem hráčům. A já mě se teďka připomněla ta situace, když tady ještě byli staří Neofight a byl tady Zero, který na této mapě dokázal dát Ace 1 versus 5 a byla to nejlegendárnější věc, které jsem kdy byl součástí. Takže uvidíme, jestli se to náhodou nebude opakovat, když tady teď Freddy se pokusí vyhrát tohle kolo proti Neofightům, ale je pravda, že rozestavení hráčů je tady mnohem zajímavější, zvlášť tím, že jeden z hráčů stojí přímo před Smokem, ale Freddy by tady mohl získat ten kill proti Devilovi, ale už ho tlačí čas a nakonec je to Questlon, který posílá Freddyho k zemi a Neofight si stále drží čistý štít. 7-0. Vidíme tam teraz ale teda výžadanou pauzu od Majestic Lions. Otázka zostáva, že či technická alebo taktická. No ale za stavu 7-0 by som sa teda ani nedivil, pokiaľ by to bola teda taktická. Vidíme, že Majestic Lions budú mať teraz musieť... áno, vidíme to správne. Vidíme tam Una, ktorý jednoznačne teraz silno prehovára do duše svojmu týmu. No vôbec to nevypadá, že by im říkal, hele kluci, hrajete fakt dobře. To nevadí, počúvajte, chalani. Ide vám to fantasticky, ale máme tu taký malý problém. Poďte rovno. Poďte rovno. Ja si vôbec nemyslím, že by sa to nedalo vyhrať, ale máme na to chalani a poďme ich rozbiť. No. Ale Uno takhle vôbec nemluví. To je nejaký 80-letý deda, koho si teď napodoboval. To je takzvané... OK. Nice. Ten si hľadá přítelkyni, podľa. Našťastie to nestiel zazemovať obrazovku, takže som ani nestiel si všimnúť, čo to je. No ale to je taká tá moja obľúbená vec, ktorú teraz robím pri major turnajoch, a to je mysel pro gamerov. To znie ako nejaká knižka, ktorú by si mohol napsať. Môžem aj knižku napísať. Mysel pro gamerov. Je to naozaj, na čom práve myslia pro gamery? No ale myslím, že nebudem radšej. A môžeš k tomu přibalovať devisky, ako aby sa to lépe četlo. No poď sa na takého Questona, ten je jednoznačne teraz sústredený. Škoda, že nám ho prepli, pretože Questo naozaj vyzeral, že mu akurát idú nejaké kvantové teórie v hlave. Ako správne dvojsť na druhé plant. Straně Uno tady pořád vysvetľuje nieco hodne dôležitého. Je vyzerá, pravda, keby hrali aktivity. Naši, je pravda. Pan to mi má. Je pravda, že skore 7-0 určite není to, co chcete s týmem vidieť. A vypadá to, že hráči sa pomalu, ale jistě dostávajú zpátky do hry a uvidíme, jestli sa tady Majestic Lions dostanou minimálně aspoň do tabulky. Uvidíme, či tato taktická pauza nějak pomohla. Budeme se k sobě upřímní, ani tam nebylo nějaké moc blízké kolo. Zatiaľ teda nie. Zatiaľ to teda naozaj bolo, čo sa týka Neofightu, veľmi, veľmi jednoznačne. Jediné to jedno kolo, ktoré bolo pekne otvorené na Questonovi, ale aj to bohužiaľ pre Majestic Lions dokázal Neofight zvrátiť. Takže freestyle nám skončil, skončila nám aj pauza. A otázkou ostáva, či sa teda po tejto taktickej pauze Majestic Lions budú vedieť schopiť, lebo zatiaľ to tak nevyzerá. A idú rýchle eko, teda pravdepodobne jedno z takých čistejších egg na to jačkový plant, ale tu je Frozen a Devil, ktorí sú jednoznačne na tento rush pripravení. Frozen pokračuje a pozrieme sa na Guillotiva, ktorý dokonca ani není ten, ktorý zabíja Devila, je to naopak Virgil. Hečko pekne prichádza, no a toto Frozenové hečko bude ukončovateľ tohto kola na stav 8-0 pre Neofight, ktorý jednoznačne si idú za víťazstvom. Nemyslím si, že by ty granáty leteli špatne. Myslím si, že ty granáty leteli tam, kam by měli. Je škoda, že sme trošku nestihli postřehnout, jestli hráči byli flashlí a jestli to hečko letelo tam, kam mělo, nebo ne. Ale tahle strategie, většinou, když zahraješ tuhle strategii, tak je to něco, o čem soupeře překvapí, že se to chystáš zahrát takhle rychle, že to tam vyházíš a tak dále. Ale nějakým způsobem Neofighti se na to zareagovali hodně dobře a navíc získali ty killy na svoji stranu. Nejsem si jistý, jestli to byli dva hráči plus právě ten, který hraje na midu, který dopomohl vyčistit tu situaci, anebo jestli už tam byla kompletní rotace, ale vypadá to, že Neofighti momentálně nejenom, že vyhrávají po té poziční stránce, ale vyhrávají i po té stránce aimu. Toto je cash, toto je proste mapa Neofight, naozaj sme mohli vidieť aj veľakrát proti Yesube hrať tento tým excelentným stiahovacím spôsobom, to znamená, že aj veľakrát mi Yesuba povedala, že kde oni išli rush, tam proste Neofight boli 4 a dokonca niekedy 5. Teraz sú už ale hráči pripravení pomaličky na otok, myslím, že vidíme granaty, ktoré budú rozlietávať sa po celom mačkovom plente, už len teda otázka, kedy konečne vybehnú, 50 sekúnd dokonca, letí tam absolútne všetko, teraz tu bylo vidieť, že Questom bol trošku nedočkavý a stalo ho to život, ale Frozen si povedal, že momentálne bolo naspäť na Frozen Aečko, ktorý zatiaľ pokračuje excelentným spôsobom, toto sa nám predeva zostane na stranu. A Guillotive zabíja náspäť, Ečka je z toho situácia teda 2-3. O niečo úspešnejší v tomto prípade Majestic Lions a Devil posledný za webkom čeliac proti trojci. Hráčom Majestic Lions bude mať možno šancu na nejaký krásny triple kill, alebo po splentnuto bombou si konečne Majestic Lions pripíšu ten začiatočný bodík, ktorý by ich mohol dostať späť do hry. Uvidíme. Ale vidíme teda Devila, ktorý ešte s tým AWP-kom môže niečo vymyslieť. Nemyslím si. Bomba tíká veľmi rýchlo a predpokladám, že on si je toho vedomý taktiež, takže pôjde kempiť AWP-ko a už to bude len od Majestic Lions. Či sa po ňom rozbehnú, alebo radšej budú
budú strážiť svoj holý život. A budú radovať sa za to prvé kolo, ktoré môže byť kontaktne, ale ani musí. A myslím, že 100% v roli Majestic Lions by si teď měli rozhodnout se jednou co nejvíce zbraní, protože hantit tady to nemá moc smysl. Ty zabiješ devila, on si může koupit ty VIPa další asi tři, takže to je jasné. To absolutně nemělo smysl navíc pro ně. Oni teď potřebují si vybudovat co nejvíc financí, protože v momentě, kdy prohrají, tak už žádný loser bonus nebude a budou opět EK a v tomhle stavu už to není vůbec dobré. To znamená, že oni se pokusí, nebo správně se rozhodli nehantit a nechat si ty zbraně 100%. A Majestic Lions jsou na skóre 8-1. Takže uvidíme, jestli třeba nepřijde zase klasický comeback, jako jsme viděli úplně u všech týmů, u všech zápasů na všech mapách, kdy to bylo 8-0 a najednou se začalo dotahovat. Ale musíme si dát pozor na tohleto, protože Queston tady zabíjí Guiltyva zezadu. Krásný boost přes mid, ale Blue mezi tím ještě posílá Frozena k zemi a najednou ta situace 4 versus 4. Tady byl ale Uno nachytaný bez kalhot, protože měl v ruce granát a neměl v ruce zbraň. A teď, když se na to podíváme, tak Majestic Lions se musí rozhodnout, jestli půjdou na ten side nebo ne. Bomba není úplně v dobré pozici, bomba je tam skříplá mezi dvouma hráči, a jestli se nepletu, tak je asi na zemi. Nejsem si jistý, ale Robutek mezi tím ještě na Bčku rozdává dva fragy a tohle už je úplně jednoznačné, kam tohle kolo bude směřovat, protože poslední zůstává Blue pouze s dvouma životama a to bude ťažké, aby si vôbec uchránil ten svoj holý život, pretože hráči sa v tomto momente po ňom rozbiehajú naozaj jak pes po úderom. 35 sekúnd dokonca a s tými to dvomi heltami ho škrajchne všetko. Dosť nebezpečne, až teď prvé volí pozici, kde môže niekoho nachytať, ale tým spôsobem, jakým tam šel, tak ešte to vypadalo, kdyby hledal nejaký souboj, nebo chtěl dať nejaký exit frag. Tady som zrejme, tady by to měl Blue vyhrát už jenom kvôli tomu, že Ečko má hodně úhlu, ktoré musí skontrolovať, ale Blue se teď prozradil a hráči Neofightu už ví, kde Blue je a navíc ještě zbývá 10 vteřin do konce kola, to znamená, že tady není co řešit a 100% po něm půjdou. Konec konců mají financí tolik, že by si mohli koupit nákupy na dvakrát, takže tady 100% potom půjdou. Já myslím, že Queston bude ten, který tady pro Blue a ukončí kolo. Queston to robil krásným timingom. Queston to robil krásným timingom. Tento chalan rozmýšľa naozaj. Nemohlo sa teraz nič horšie stať pre posledného hráča týmu Majestic Lions ako to umrieť po čase. Naozaj tie peniaze v tomto prípade nedostal a bude v ťažkej finančnej situácii. No je to Tech9 a armor bez helmy. Je to proste jednoducho pre ňo veľmi tragická situácia, pretože hráči Majestic Lions vôbec nezabíjajú svojich enemy a to im nedáva tie finančné výhody, nejaké tie príspevky, nejaké tie sociálne príspevky. Pozor na to, pretože na Ačku už padl první kill a byl to opäť Freddy, ktorý otevírá tohle kolo pro Majestic Lions. Takže opäť ten první kill přichází pro Majestic Lions a opäť od Freddyho a teď je už jenom potřeba toho využiť. Vipo teda bere na straně Neofightu Ečko, to znamená, že pořád tam bude nejaký souboj těchto dvou vypařu. Práve Ečko, ktorý vôbec to AWP nejak extrémne nebere. Je to vyslovne v tomto prípade, vidíme, že sa na ňu cíti, pretože vidíme, čo robí aj normálne za automatom, tak asi predpokladá, že AWP by mohlo byť tiež nejak hypnuté v jeho prospech, uvidíme. Väčšinou vidíme teraz skorej Questu nabrať Vipo, Devila, po prípade ešte Frozen, ale Ečka asi najmenej. Dokonca aj Robot je sniper. No, celý tým Neofight, keď nad tým tak rozmýšľam, vždycky bere nejakú tú mapu AWP. Devil jednoznačne, Robot tiež bol sniper, Queston sa tiež s tým snažil hrávať ešte začas, keď bol v Neofight Oscar Astiko, takže je to celku vtipné vidieť, že sú tam hráči, ktorí ovládajú aj tú sniperku. No ale pozrieme sa na to, tu sa nám niečo vytvára. A teď ťažko říct, jestli tohle je fake nebo není, pretože hráči Majestic Lions už sú blízko, ale taky už je tlačí čas, bejvá 25 vteřin a molotovy padají na správná místa. Virgil sa tady potká s jedním z hráčů Neofight, nakonec neodešiel nikto do dalšího kola a Freddy opět získává další kill na Robutkovi a teďka už zůstává poslední hráč na sajtu, nakonec to byl Guiltyv, který získává kill na Questonovi a Guiltyv ještě zabíjí Frozena přes smoke a najednou se ta situace vyvinula lépe pro Majestic Lions. 4 vteřiny do plentu bomby, bomba jde k zemi, takže žádná tragédia, žádná chyba se nestala a posledním hráčem, který nám tady zůstává, je právě již zmiňovaný Ječko, který má v ruce Vipo. A ten tady nebude určitě zkoušet nic jiného, než postřílet pár hráčů Majestic Lions a pak savenout to Vipo do dalšího kola. Zachránit si holý život, no a naozaj teraz posledné sekundičky chybali do tragédie, do které by se Majestic Lions dostali a to by byla možná naozaj taký posledný klinček do rakve tohto týmu, protože to by dokázalo tu psychiku neuvěřitelným způsobem úplně degradovat. No, ale ještě stále tu máme teda tíkajúcu bombu, ktorá môže Ečka dostať do problémov, ale vyzerá to tak, že podľa mapy vidíme, všetci hráči sú pomerne ďaleko. Možno ešte nakoniec jeden. To je timing. Takže v tomto prípade myslím, že môže jeden z hráčov Majestic Lions ďakovať Bohu za holý život.
No, ale podívejme se na výbavičku neofajtů. Len tak těsně stíhají si dokupit. A no, právě víš, co to znamená? Ečko. Majestic Lions teď vyhrají kolo a neofajti budou mít eko, 9-4, 9-6, klasika. Klasika. Majestic Lions to dokázali naozaj včera takto krásně zvrátit proti SUB. Uvidíme, či se jim to podarí aj proti týmu neofajt. Ještě kousek, ještě kousek. Nakonec Queston, který byl až ten druhý, který šel na tu pozici, tak vyhrál tenhle souboj. Bol tam bol trošku lepší. Měl to být Freddy, protože měl výhodu toho píku. A nakonec... V tomto prípade Queston mal trošku asi lepšie postavenie, takže sa mu to podarilo zvrátiť. No a teraz už teda Freddy nebude tým hráčom, ktorý otvorí to kolo, naopak sa ním stane Queston. A presne, ako som aj spomínal, práve Queston v tomto momente bude na tejto mape evidentne brať tá webko častejšie. Môžeme ešte samozrejme, pokiaľ by došli nejaké horšie situácie, vidieť Velikaj s Devilom, ale teraz rýchly prechod cez ten stred. Ečko síce okamžite na Virgila, ale na opačnej strane Blue si poradil s Ečkom. Takže je to v tomto prípade len také pomstenie. Stále však situácia o trošku výhodnejšia na pre Neofight, ale Blue s tým nesúhra, si zabíja robota. A uvidíme teda rýchly prechod na to Bčko, kde je stále však jeden z hráčov vo vode, ale čomu to bude platné, Queston si nedokázal za webkom poradiť proti Blueovi. Ešte tu máme Frozena, ktorý mohol zopakovať predošlé kolo, kde to takto pekne zo šikminky dokázal dostať ešte v prospektívu Neofight. Ale v tomto prípade nie, Geotyp bol pripravený a zabíja Frozena, posledný Devil, teda zem štyrko. Otázkou ostáva. Myslím, že bude skúšať, myslím, že bude skúšať. Vie, že tam možno nejaké tie healthy nebudú úplne ideálne, minimálne teda Uno by dokázal z tejto zbrane veľmi rýchlo padnúť, ale Giotivo Blue, to by boli ťažký súperi. To by boli ťažký súperi. Bomba už týka taktiež pomerne dosť agresívne, takže Devil vie, že za situácie, ktorej sa nachádza, by to nestihol defúznuť. Radšej volí teda ústup a bude šetriť svojho lížiho daka. Ale to, o čem som mluvil. Co? Na Majesty. Na jeho fajti budú mluviť. Ty seš porec. Já chci být jako ty. Ne, protože to není poprvé a podle mě ani naposledy, co se přesně tahle situace stala. 8-0 nebo 9-1 nebo tak nějak tohle skóre a najednou pomaličký comeback druhého týmu, který celou dobu prohrával. Ale už to malo prísť, už to naozaj malo prísť. Majestic Lions sa nachádzali v zapeklitej situácii, kedy Neofight boli až moc radikálne pustení do veľmi pekných kôl a ak vôbec Majestic Lions chcú pomyslieť na nejaké comebacky, tak to musí dojsť práve teraz. Musí to dojsť práve teraz a vidíme teda, že na opačnej strane znova Freddy za webkom bude môcť robiť problémy. Vyhrané kolo v ich prospech a ťažký nákup na strane Neofightu znova. Neviem, je to také okaté, nemám strašne rád, keď tie týmy silou, mocou idú kúpiť aj za cenu toho, že jeden bude mať pištolku, ďalší nebude mať nejakú vestu. Aj tie granáty sú tam veľmi zlé. Nie je nič krajšie ako to, keď máte tie molotovy a smoky a zabraníte tomu rášu. A v tomto prípade zbytočne takto nakupovať, podľa mňa trošku dáva tú vodu na mlyn Majestic Lions, aby to dokázali ešte otočiť. Neviem. Je to otázka, jestli se tým náhodou nerozhodlo dokoupit všechno, co mohli, protože Devil ještě sejvnul to AKčko, takže prostě zkusí třeba překvapit Majestic Lions, kteří by si mohli myslet, že Neofighti mají jako každopádně. Většinou se to takto otáčá v neprospektivu. To vypadá celkem jasně, ale Frozen nějakým způsobem, nějakým zázrakem získal kill na Virgilovi. Devil ještě přidává frag na Blueovi a najednou ta situace vypadá hodně špatně pro Majestic Lions, i přesto, že tam nebyl úplně dokonalý buy. Devil získává ještě jeden kill na Unovi a teď poslední dva hráči se budou muset pokusit o zázrak. Giotif posílá Devila k zemi a najednou je ta situace o něco lepší. Freddy tady vybíhá ze dveří a nakonec to byl Robutek. Společně s Frozenem, kteří každý po jednom fragu a skóre 10-3, takže ta situace, do které se Neofighti mohli dostat, nenastane. Ale je to len kvôli tomu, že Majestic Lions videl si znova to bolo, nechcem to nejak až tak moc pušovať, ale pamätáš si, čo sme sa bavili aj na inferne, dôchodcovské taktiky. Dôchodcovské taktiky. A naozaj Majestic Lions znova išli na ten Ačkový plen, však sa pozri, koľka ti hráči boli na Ačku od Neofight. Úplne všetci a to hráči neboli ani prejedení na planete. To sa nesmie stávať. To sa naozaj stávať nesmie, pretože tým ako Neofight si s týmto exkluzívne poradí. A čo môže byť horšie ako to, že vás tam čaká kompletne celá kádra. To tedy naozaj dobiť ten plen je absolútne nemožné. A dokonca aj s takým horším nákupom, kde nemáte tie helmy, kde nemáte tie dokonca ani gany. Virgil tady nespatřil toho hráče, který byl vybůstěný nahoře a z nějakého důvodu se mu podařilo i utíct. Tak tam musela být nějaký úplně neuvěřitelný souboj timingu. Ako vždy. Keď něče je naozaj na této hře, tak je tak. On ho musel jakoby v té chvíli, kdy on pušoval do toho mainu, tak on tam byl vybůstěný nad bedně a potom dokázal utéct pryč bez toho, aniž by ho Virgil zastřelil. To znamená, že tam zrovna v tu chvíli se Virgil nemohl koukat dolů.
Čo povedať, naozaj v tomto prípade veľakrát vám zachráni život, absolútna náhoda a neuveriteľné šteštičko. V tomto momente to evidentne bolo aj teda na strane Neopada, Majestic Lions, ale Queston teraz trošku vypikovanie cez Šachtovú, dokázal si poradiť s Guillotivom, takže situácia sa teraz zase neotáča úplne v prospech Majestic Lions. 30 sekúnd do konca a vidíme, že bomba sa už pomaličky presúva a bude to zaujímavý split, ale pozrite sa na tú vlnu, ktorá sa teraz presúva smerom na to a... Majestic Lions teď nesmí čekať ani vteřinu. Naozaj, toto je presne ten moment, kedy si musia konečne uvedomiť, že tam musia držať ten prst na šipke dopredu, alebo teda na dvojtem V. No a aj sa im to podarilo, bomba je plantnutá, ale stále početná výhoda týmu Neofight, ktorý sa taktiež stále nezastavili a nerobia tú chybu, že by išli pomaličky. Robot, krásna otváračka na Fredio, ktorý sa neviem prečo takto ukázal. Blue síce naspäť na Akpestu, ale Frozen. Ach, robot, ktorý ukončujú toto kolo pre Neofight s 11. bodom. To je obrovská škoda naozaj. Majestic Lions vyzerali, že majú nejaký ten nábeh na comeback, ale znova to tam trošku sa začína sekať. Trošku sa to tam začína sekať, no... Myslím, že opět, já mám pocit, že bych se pořád opakoval a to samozřejmě nechci, ale prostě přijde, že Majestic Lions strašně dlouho čekají v některých executech. Podle mě, já nevidím nic špatného na tom, když to kolo končí třeba, nebo když nabíhají na site 20 vteřin před koncem, pokud je to zahrané správně, ale s čím mám prostě problém je to, že rozhází smouky, anebo dají soupeřům info, kde jsou a potom moc dlouho čekají a tam šla vidět právě ta vlna od Neofightů. Jak dlouho to trvalo, než tam Neofighti doběhli a stejně stihli ještě rotující Majestic Lions na site chytnout. To znamená, já si myslím, že to je pořád ten samý problém, že je Majestic stále Lions ten problém jsou má. Moc pomalí, potřebovali by se na ten site dostat rychleji, ale kdo ví, třeba jsou silní na CT straně a navíc tohle kolo nevypadá zase tak špatně, protože už padly dva killy pro tým Majestic Lions. A navíc ještě Frozen je tak líze scout a Freddy přidává scoutem ještě jeden kill a zůstávají poslední dva hráči a už jenom jeden, kterým je Devil. Takže najednou 5 versus 1. A Devil tady pouští spray, zabíjí Freddyho, ale na tohle mu nevystačí náboje. Je proti němu ale scout, takže Devil tady získává i druhý kill a teď si může přebít M4. Nejsem si jistý, jestli ví, kde je bomba položená, ale tento flash, tak mu to možná napověděl. Dalo mu to trošku sneak peek, kde práve bomba bude 11-3, čiže posledné kolo. Naozaj v tomto momente Devil nemá čo strácať. Devil musí naletieť na site ako Terminátora, rozdať hlavy, ale Uno je ten, kto mu to nedovolí. A skore po první polovine na mape Cash tady v našem grand finále 11-4 pro tým Neofight. A Majestic Lions teda naozaj týmto posledným kolom si ešte mohli trošku zabezpečiť aspoň maličko väčšiu nádej na dorovnanie stavu a ešte možno aj výhru. Uvidíme. Co si budeme povídať? Ještě to není ztracené, je to hratelné. Jednoznačne to je stále hratelné. Myslím, že dokým to naozaj nie je 15-0, je to jednoznačne hratelné. Dokonca veľakrát sme videli aj situáciu, no veľakrát až nie, ale veľa, sem tam sa stalo naozaj situácie, kedy aj zo stavu 15-0 sa dalo prejsť na 15-15 a ešte dokonca celé to otočiť a vyhrať. Ale uvidíme. Uvidíme, 11-4, je to nepríjemné skore, určite nebudeme si klamať. Je to nepríjemné skore, ktoré trošku robí problémy, dvojciferné číselko, ako vždycky pripomínam, robí takú tú psychickú výhodu. Matematika väčšinou taky robí problémy. Matematika nepustí. Takže v tomto prípade naozaj je to len o tom, ako sa Magic Silence budú vedieť dostať naspäť do hry. No a stále vyskúšame. Jestli si volala sanitka, nebo jestli to bylo nejaké fandiny jednomu z oblíbených týmu. 9-9, jednoznačne, takže v tomto prípade mi ale stále zaujímalo, vidíme, ako prebieha turnaj, vidíme, ako prebieha táto mapa. Ako to stále vidia diváci tu na vo fabrike? Myslíte, že stále bude víťazom Neofight, alebo možno Majestic Lions urobí svoj legendárny comeback? Neofight? Myslíte? Ja vždycky tam také asi moc zložité otázky, ktoré potom urobia trošku neprechu v tej sále. No ale vidíme teraz, že nám aj začína live, začína nám ďalšia strana, druhá strana na tejto prvej mape tohto grand finále. Majestic Lions proti Neofight. Majestic Lions předvedli neuvěřitelný comeback proti SUBě včera o souboji o postup do finále, kde teď jsou. To znamená, že by mohli předvést ten savý comeback i teď. Přece jenom víme, že je to u nich možné, ale budou to mít o něco lehčí než včera. Hej. No, si myslím, že ano. Myslím, že ano. Tak uvidíme, teraz pištole kolo nám to nejak trošku nápoví. Prohrávali 9-1 na silnější straně. Tentokrát si myslím, že jsou právě na té lehčí. Virgil otevírá tohle kolo na Ečkovi 11-4, ale Queston už je tady na Bčku a teďka je otázka,
Tady nikdo není, tady není vůbec nikdo, kdo by zabránil těmto hráčům se dostat na side. Queston, krásná hlava na Freddyho, ale Uno ji hned vrací na Questona. Uno získává ještě jedním wallbangem kill na Robutkovi. A už to vypadá mnohem lépe pro Majestic Lions. Bomba sice tíká a hráči Neofight jsou krytí, ale otázka je, jestli si můžou dovolit ještě pokrýt nebo zastřelit toho hráče, který defuzuje. Frozen tady získává dva fragy, z ničeho nic, a najednou Devil je ten, který vybíhá ze smouku a bomba tíká velice rychle. Jak tohle můžou Neofighti vyhrát? Je to absolutně jednoduché. Krásný plant, krásná súhra, dvaja hráči v šachtovej. A double kill od Frozena. A bohužel títo dvaja blázni mladí. Toto znova Majestic Lions asi trošku posunie do ťažkej depresívnej situácie. Tohle nebude vůbec lehké, tohle kolo mělo jít 100% pro ně díky úžasné práci s USPčkem, která vycházela od Una. Teď to ale vypadá, že minimálně tohle bude hodně jednoznačné, protože celý tým Neofight už je skoro na sajtu a uvidíme, jak se k tomu postaví Majestic Lions. Jotif tady zkouší nějaký pop flash, zkouší oběhnout, tady by měl vidět nohy jednoho z hráčů, získává kill na Devilovi a možná se mu podaří ukořistit i AKčko, na které ale nedošáhne. Bomba jde k zemi, to znamená, že Neofighti už se můžou rozmístit. Virgil tady získává kill, Robutek okamžitě vrací, Freddy získává ještě jeden kill. Tady Virgil málem získal do smoku ten důležitý kill, ale situace je 2 versus 2 s tím, že oba, na každé straně jeden z hráčů hodně nízko, ale tentokrát už zbývá jenom Uno, který měl 5 životů a tohle kolo jde opět pro Neofight 13-4 a veľmi pekný forceby, naozaj veľmi pekný forceby v podaní Majestic Lions, chýbalo tam to zakončenie. Pomalu, ale iste začínam vieriť na zázraky a myslím, že tady tahle mapa už pôjde pro Neofight. Zatiaľ to tak vyzerá, no a toto je presne to, čo sme mohli vidieť veľakrát na opačnej strane. Pokiaľ by teraz Majestic Lions urobili takýto push, podľa mňa by ten forceby práve prehrali, lebo za tie tečka by tam išli na ten plant pomalšie. Neofight urobili dobrú vec, išli tam naozaj rýchlo, stihli plant, museli sa rozmiesniť a urobili to naozaj Majestic Lions veľmi ťažké a tým sa to nepodarilo retake, ani pri forceby. No ale vidíme znova rýchly prechod na to Ačko, ale stále vieme, ako koľka bije, keď sa pozeráme na mapu a Ečko tu robí bait jak pán a bomba každou sekundou bude plentnutá a myslím, že Majestic Lions si uvedomia, že odkud vítr fúka a to nebude úplne ideálne byť na tom Ačku. Bohužiaľ Majestic Lions strávili ve 4, nebo dokonce v 5 s jedným hráčem až moc času a neprišlo to rýchle. Tady Devil možná prohraje na timing, nakonec se ještě otočil na Freddyho a získal kill. A Guilty s 8 životy, jenom základní USPčka, tady už se Majestic Lions budou pokoušet jenom o exit fragy, protože tady už není, co by mohli udělat jiného. Je to čisté, koně, tu moc čo vymyslet, myslím, že ty exit fragy budou velmi náročné. Tady možná budou jatka ze strany Neofight a všichni hráči Majestic Lions umřeli a 14-4. No ešte trošku poškrapkala bomba Frozena, ktorý mal veľmi malou healthu po tých cinkačkách od Majestic Lions. Ja si myslím, jestli nemiel Galil náhodou. Nemiel Galil? No AKčko? No mal AKčko. Nemal AKčko. Ak to nevadí, tak bude nucený nakoupit do nuly, ale v prípade prohry, tak je tam ešte... Za prvé, je tam možnosť, že mu niekto dropne, za druhé je tady spousta prostoru pro tým Neofight, aby udělali chybu. Na druhé straně Majestic Lions už si žádnou nemůžou dovolit. Uno tady otevírá na Questonovi, což je dobrá zpráva pro fanoušky Majestic Lions. A navíc tady ještě přichází něco, co by tým Neofight mohlo relativně hodně překvapit, pokud si to nepohlídají. Páči se mi, dokonce jak si to uvedomil. Tímhle stylem by to možná mohlo překvapit ještě víc, než sám Blue čeká. Jednoznačne v tomto prípade musíme sa aj trošku kontrolovať, pretože predsa len hráči počujú, čo rozprávame, keďže je to live a nesmieme môcť takto až dopomáhať. No a v tomto prípade sa nám teraz stav celku slušne vyrovnáva. 4 proti 4, mečko síce nepríjemne minúte na 26 životov, ostatní hráči pomerne dosť plnohelotoví, aj dosť granátov, aj dobrej zbrane, takže bude to ešte naozaj napínavé. Veľmi dôležité kolo pre Majestic Lions, ktorí musia naozaj, musia toto kolo vyhrať, lebo ekonomika je zlá, nemohli by ďalšie kolo nakúpiť, bol by tam už map point na 15-4, no a čo by sa mohlo stať? No jedine to, že s takými zlými zbraňami by to mali veľmi ťažké ešte otočiť. 14-4, 40 sekúnd do konca a bomba sa nám pomaličky, ale isto presúva na jeden z plantov. Vidíme tam rozhadzovanie granátov a toto bude one man show. Uvidíme. Máme to pripravené naozaj veľmi pekne. Uvidíme, či sa to aj podarí. Zatiaľ to nie je ideálne a bohužiaľ Blue si to mal poradiť viacej. Iba jeden kill je málo z tejto pozície a toto začína zamájať map pointom pre Team Neofight. Freddy a Virgil, poslední dva hráči, pomerne dosť životov, pomerne dobre zbrane. Na opačnej barikáde Neofight, ktorí majú naozaj dosť málo. Frozen a Ečko nie sú na tom úplne ideálne. Dokázali byť celku ľahkým superom, pokiaľ by sa stretli a pozrite sa na to. Čas je neúprosný. Rozmiestnenie hráčov týmu Neofight je zlé. A toto je darovaný map point pre Team Neofight.
Neo Fight. Bomba tíká už pomerne rýchlo a delí nás len pár sekúnd od toho, aby si títo hráči mohli pripísať prvú mapu. No, Blue, já si myslím, že tam nejde vyloženě o to, že Blue tady měl získat víc killů. Souhlasím, že na takové pozici by měl získat víc killů v momentě, kdy se tam tým, který je proti němu, nepodívá. Toto byla situace, kterou Blue má zvládnout. Ale bylo to trošku i unlucky, protože on se otáčel proti Flashy a mezi tím vyběhl jeden z hráčů Neofight. Ten se dostal až skoro na site a v momentě, kdy se otočil, tak už bylo moc hráčů venku, ale pořád si myslím, že tam ten moment překvapení byl a Blue, myslím, že na Blue vystálo to kolo, které prohráli. Bohužel toto kolo naozaj nám stalo a padalo, ale nic sa si mi dá robiť. Ideme náspäť do možno posledného kola. Pozrite sa na ten nákup. No, typoval bych, že spíš ano než ne. To bude veľmi ťažké. Blue dokonce i přesto, že mohl překvapit Neofighty na této pozici, tak se nakonec rozhodl pozici změnit za bezpečnější, což se uvidíme, jestli vyplatí. Každopádně Freddy mezi tím našel opening. Devil okamžitě vrací na Blue a to znamená, jsme zpátky 4-4. Ale teď už by mělo být celkem jasné, o co jde. Devil ale ještě získává jeden kill, zkouší tady pouštět spray na Una, nakonec Uno získává double kill, to znamená, že tohle by ještě nemusel být konec. Devil ale posílá Una k zemi a najednou je ta situace 2 versus 2. Takže ještě tady nemusíme vidět vyloženě zkázu týmu Majestic Lions, zvlášť teď, když Virgil zabil robota a Freddy zabil Devila. Skore 15-5 a Majestic Lions pořád dýchají. Majestic Lions naozaj ešte stále sú v hre, ale počujeme ten legendárny zvuk. Počujeme ten legendárny zvuk, ktorý hlási pri stave 15-5 ešte veľmi dlhú cestu pred Majestic Lions. Naozaj, pokiaľ si budú chcieť pripísať ešte vôbec remízu, tak 10 map pointov musia zvládnuť. Čo je obrovské číslo, obrovský tlak. A neviem si reálne predstaviť, že by toľko kôl neurobili ani len jednu malinkú chybičku. Plný nákup na obidvoch stranách, nie je ideálny. Vidíme tam nejaké tie horšie zbranie, jak u Majestic Lions, vidíme tam horšie zbranie u týmu Neofight, takže bude to pomerne vyrovnané kolo. Bude to len o tom, kto urobí naozaj tú povestnú chybu, ktorá to celé rozbehne, ktorá rozbehne tú mašinériu, ktorá vyústi buď do ďalšieho kola Majestic Lions a o pokus o zvrátenie tohto nepríjemného stavu. Alebo do ďalšej mapy. Alebo do ďalšej mapy, ktorá je naozaj zatiaľ pomerne neodvratne rýchlo blížiaca sa. Neofight se zatím přibližuje velice pomalu. Virgil tady měl štěstí, že ho jeho spoluhráč pokryl, protože měl zrovna v ruce flash, ale Uno řádí jako zběsilý a získává double kill na vylic. Navíc ještě přichází krásný po flash od Virgila, ale mezi tím se tým Neofight rozhodl stáhnout. Takže tady zatím nic nepřijde. Tudy cesta nevede a vidíme teda Neofight, ktorí sa v tomto prípade sťahujú a dostali taký trošku mierny strach asi prejsť na ten bečkový plant, ktorý bol dobre obránený. Uno si tam urobil svoju lohu excelentne a toto je presne to, čo Majestic Lions potrebuje, ale ešte stále nekričme, rýchly prechod cez túto krátku, vidíme Molotov, ktorý bol roztriedený po celej krátke, ale maličko. Ale Guillotive nakoniec nie, iba double kill, mohol ešte ukončiť toto kolo a pozrieme sa Ečko. Jedným životom dokázal prežiť ešte aj proti Freddymu, ale prichádza Uno ako čistá, čistý blesk z neba. Kdyby tam ešte priletila nejaká RNG kulka na hráče za autem, tak by to bylo velice, velice zajímavá situácia, by z toho mohla vzniknúť, ale nakonec ne. Cenzurovanie teda blesk z neba, no a v tomto prípade teda Neofight, ktorí to budú mať ešte ťažké. Neofight to budú mať toto kolo ešte asi trošku ťažké, takže sa na nejaké to kolo kúkneme, ale ešte by som takýmto spôsobom nerad podceňoval toto veľmi veľakrát vyhrateľné kolo. Neofight v plánu. Veľmi veľakrát vyhrateľné kolo, aj s takýmito zbraniami videli sme, že to dokázali a budeme mať krásnu rozbiehačku smerom na ten bečkový plen Molotovi, ktoré dokážu robiť obrovské problémy, pokiaľ sú dobre hodené. Virgil, ktorý má barbecue party na bečkovom plente, pozrite sa na to. Prichádza ešte Uno a Freddy. Jediný questom teda z toho nerobí clean and easy kolo a ostáva nám posledný Devil proti štvorici hráčov Majestic Lions. To bude mať veľmi ťažké a myslím si, že toto kolo ešte bude naozaj v prospech týmu Majestic a budeme sa pozerať na trošku zaujímavejší priebeh. 3 versus 1. Devil stále s Deaglom. Vieme, že Devil dokáže s Deaglom robiť veľmi pekné divy, ale tá bomba je tam plentnutá. Je tam plentnutá v strede ničoho. Je tam padnutá v strede ničoho a hráči Majestic Lions môžu veľmi efektívne túto bombu pokryť. 40 sekúnd je dosť na to, aby Devil ešte niečo mohol vymysleť. Všetci traja hráči Majestic, ale s pomerne dobrými zbraniami AWP-M4 FAMAS, to sa bude veľmi ťažko zabíjať. 30 sekúnd a stále nám čas plynie. Stále vidíme Devila, ktorý ešte pokúša to nejaké šťastie. Zdiglom sa to dá, ale ťažko povedať. On si šiel stoupnúť na to místo, kde by mohol bežať niekto z hráčov Majestic Lions, koho by mohol prekvapiť, ale po té, co tam chvíli stál, tak
mu došlo, že už asi všichni přerotovali právě přes CD, to znamená, že tudy nikdo nepůjde, takže se vrátil zpátky na to Bčko, že tam zkusí získat nějaký kill, a nakonec to byl Freddy, který to kolo ukončil a Majestic Lions stále ve hře. Škoda, že se takhle neprobudili dřív. Kdyby se jim podařilo se takhle probudit dřív, tak bychom tady možná viděli mnohem víc close score, ale teď je otázka, jestli už není moc pozdě. No ale uvidíme teraz naozaj tento rýchly nákup, urobí aj rýchly útok, rýchly prechod smerom na tú Ačku. Musí si sa poradil zelenom, ale Frozen okamžite z Ečkom dáva krásny double kill na Blahuna a pozrieme sa na tú Ečko, double killom, dokonca s Tekom dokázal si poradil na Giotevom. To bude situácia, ktorú môže dostať Majestic Lions na kolena 15-7 a v tomto momente 4 hráči týmu Neofight krásne dobili Ačkovi plen aj s týmito zemi zbraniami a posledný Freddy s Virgilom musia ísť, nemôžu čakať, musia ísť. AVP M4 s plnými heltami musí dobiť Ačko, aby si zachránili holý život, holý krk. Poslednú naozaj sekundu budú musieť robiť niečo, ale Ečko úspešnejší. Ečko kvadra killom končí túto mapu prospekt týmu Neofight a budeme sa musieť pozerať na snahu Majestic Lions ešte otočiť tento stav. A už sme videli niekoľko takových zápasov, kde první zápas skončil třeba 16-4 a druhý zápas poté skončil 16-4 pro ten druhý tým. To znamená, že bych určite tady Majestic Lions ešte neodepisoval, pretože si myslím, že sa môže stáť naprosto cokoliv v druhé mape. Ale teď sme videli celkovou dominanci od týmu Neofight, málo prohraných kol, kvalitne zahrané a uvidíme, jak to bude vypadat v dalším zápase. Co je ale teď důležité zmínit je, že od nás je to pro teď všechno a je na čase poslat slovo našemu analyst desku, který vám tento zápas rozebere a řekne vám predikce na další. Každou chvíli. Teď. Týmu a my tady teda samozřejmě jsme od toho, aby jsme tu cash rozebrali, i když to bylo relativně jednostranné a Neofight, Majestic Lions. I když se nakonec chytli, tak to rozhodně bylo zbytečně pozdě. Cash je samozřejmě CT mapa, to předpokládám, že každý vě. Neofighti obzvlášť mají CT stranu velmi silnou. Mm-hmm. Začínali za CT stranu, viděli jsme, že mají Magic Lions obrovské problémy. Za stavu 7-0 přišla pauza. Alebo 7-0 přišla pauza, to bylo akurát do EK. Dali tam v EKu iba jednoducho rašli Ačko, tam přišel jeden frag od Virgila, který ho vlastně zachránil od toho, aby nebyl agent. Mm-hmm. Následne vyhral jedno kolo a opäť spadli naspäť do tej takej prehrávacej šnúry, keď to opäť bolo na 9-1. Jednoducho je to CT mapa. Dali 4 kola za T, to vôbec nie je zlé. Podstatné je, ale vyhrať CT na druhej strane. Teda vyhrať píšelky na druhej strane. To sa im nepodarilo. Hneď na to jednoducho prišli ďalšie 3 kola od Neofightov 15-3 alebo 15-4. Jednoducho taký zápas už naozaj ťažko otáča. V té chvíli tak už jenom ten začátek je bylo vidět, že už jenom ten start tak nakopl ty Neofighty natolik, že prostě nepustili. A takováhle situace je vždycky pro ten tým strašně složitá, už jenom protože ať už se vám podaří vyvrát to jedno kolo, tak ten tým proti vám tak má tolik peněz, že si může koupit klidně double AWP, prostě má tam tolik možností. A naopak vy ve chvíli, kdy to kolo vyhrajete třeba jenom těsně, tak máte ten nákup ještě horší, než jste měli předtím, po tom, co jste prohráli těch několik kol v řadě. Takže tam je hrozně těžké se vrátit z takového skore a musíte mít několik kol v řadě, aby se vám to povedlo, protože jedině tak jste schopni jakoby rozbít ty peníze nebo ten polštář ekonomický tomu proti týmu a v té chvíli je možný nějaký comeback, ale to se prostě nemohlo stát, na to nebyl prostor. Tam určitě nejhlavnější kolo, které rozhodlo o této mapě, bylo prvé kolo za CT, kedy Uno dal z hora na bečkovom blente dva krásne fragy. Následne boli v situácii 4v3, Giotto mal defus a absolútne som nepochopil, nestihol som jednoducho zareagovať na to, čo sa tam stalo. Blue skakal po plente, bol úplne chrbtom otočený, bol na krabici pri plantnej bombe, jednoducho absolútne mimo toho, čo bolo, neviem, či tam pravdepodobne tam asi došlo k miskomunikácii. Naozaj Giotto bol jediný, ktorý mal defusky, on bol ten, ktorý to mal defuzovať, boli zväčšení traja hráči, ktorí sa mali byť s ďalšími troma teroristami. Jo, přesně tak. A nejenom to, že vlastně ty defusky šly na špatnou stranu, že šly vyloženě dopředu, tak tam vůbec se Majestic Lions neměli rozbíhat po těch dvou hráčích, kteří byli naprosto evidentně před Bčkem a v šachtě, nebo oba v šachtách. Každopádně měli naprosto jasné informace o tom, kde jsou. Ten plan samozřejmě byl na šachty, ale ve chvíli, kdy byli 4v2, tak se mohli prostě klidně, naprosto bez problémů, se mohli klidně prostě postavit před toho defuzera a prostě ho ubránit. Dva, nebo jeden by koukal doprava, dva doleva, to je jedno. Prostě tam
se honit po těch dvou, kteří mají vlastně ty defenzivnější pozice, tak je hrozně těžké, zvlášť když už vyloženě pro ně běžíte do té šachty. Alespoň zůstanete tak pasivní a prostě tam Frozen s Devilem, každý ty dva fragy, tak tam se po nich pořádně nikdo nestřílel vlastně, tam byly dva fragy celkem jednoduché od Frozena, nikdo se po ně nevystřelil a Devil už to měl pak relativně jednoduché, to poslední, to 1v1, takže tam prostě podle mě od Majestic hodně špatně rozhodnutá situace vůbec celkově, tam to bylo hrozně hektické, pro ně mi přišlo, přestože měli tolik času, tak měli čas na to se dohodnout, kdo má ty defusky, kdo mají defuzovat, jak tohle budeme řešit. Prostě bylo to takové hrozně individuální a rozhodně to rozhodlo hodně o hodně z toho, protože viděli jsme, že měli šanci Majestic to ještě zvrátit, jenom to přišlo hrozně pozdě. To je jednoducho jediná možnosť, fakt, čo mi napadá, že sa tam stále že došlo k miskomunikácii. To sú presne, to sú presne situácie, kedy najčastejšie dochádza takýmto problémom, že hráč, ktorý má defusky, to možno napríklad aj 10 krát povie, alebo hráč, ktorý spektuje, povie, že tento presne má defusky, tento musí defuzovať, ale jednoducho zvyšok týmu sa sústredí na tú ich hru, sústredí sa naozaj na fragy, sústredí sa na to, aby najskôr dobili plant, a absolútne nepočujú, že kto to má defuzovať. To je jednoducho najčastejší problém, ktorý sa v takýchto situáciách stáva. Přesně tak, to je asi hlavní v tom, co se stalo v Geotiv, který buď si neuvědomil, nebo mu to nebylo řečeno, prostě celý ten tým, tak to bylo celé špatně postavené, už jenom skrz ty defusky, plus jenom to kvůli tomu postavení, které měli. To dost asi ke cache hádám, tady už není moc co řešit, doopravdy to bylo hodně jednostranné, Majestic neměli čas na to se vrátit. Teď před námi stojí Inferno, jako druhá mapa, to bude mapa Majestic Lions tentokrát, protože první byla samozřejmě Neophyte. Takže co čekat od Inferna? Obrovská záhada. Jednoducho, ako sme rozprávali, sú to týmy, ktoré proti sebe nehrali v podstate skoro vôbec. Na lanke, ak vôbec proti sebe hrali, tak iba na iGames. A to bolo už celkom, to bolo už dávno. Jednoducho, v skupine spolu hrali, ale vieme, že Neofighti v skupine jednoducho neberú tieto online zápasy tak vážne, ako to berú napríklad teraz na lanke. Videli sme, že jednoducho na online prehra proti Gunrunners a tu nás zrazu prídu totálny hunt. Naozaj vieme, že Neofighti jednoducho na online nesústredia sa až tak na tie zápasy ako tu na. Takže podľa toho veľmi súdiť nemôžeme. Ale včera sme videli zápas Majestic Lions, že to Inferno vedia zahrať, vedeli to otočiť. A myslím si, že oni potrebovali čas na to, aby zistil, ako hrať s Virgilom. Preto len je to hráč, ktorý s nimi hral málo čo, hral s nimi naozaj možno také 3 zápasy, aj to si myslím, že boli skôr zápasy sústredené na Cobblestone, Overpass alebo takými náhodou nastala takáto situácia. Rátali s tým, že na Inferne, na Zdvojka a podobne budú vedieť spolu hrať. Včera sa to tak na začiatku nevzalo, keď to bolo 8-1, potom sa predsa len spamätali, začali hrať za CT, následne za Tečka neuveriteľný výkon, i keď im naozaj pomohlo veľké šťastie a veľký fail zo strany Esuby. Na druhú stranu je Neophyte, má Inferno taktiež veľmi silné. Čo sa hovorilo na Mečero, bolo to, že Esuba má Inferno najsilnejšiu mapu a Ečko už iba po zápase povedal, že toto je ich najsilnejšia mapa. Jednoducho s sarkastickým tónom. Doslova, to bolo tak sarkasticky povedané. Naozaj, Neofighti majú tieto taktiky dobre urobené, majú tam dobrých aimerov, majú tam drzých hráčov, drze vipo, ktoré má v ruke Devil. Dokonca mám taký pocit, že práve tu nabude hrať vipo Ketuborg. Nie som si istý, ale možno to bude tak. A už som ho videl veľakrát, aj na iGames to tak bolo, že dokázal dať neuveriteľné nozumy na shorte alebo na longu. A to sú tie rozhodujúce momenty. Včera, čo mali iný Majestic Lions hlavne problém, bolo strašne veľa misov od Una na longu. To bola jedna z tých hlavných príčin, prečo oni prehrali 9-6. Jo, teď si tak vybavuju, že máš vlastne pravdu, tam asi 2-3 kola, co si pamatuju, tak tam Uno maximálne dal jedno, ale v té chvíli proste byla jedna strana úplne prázdná a Suba neměla problém projít ať už do toho bloku a jít ten split Bčko, který potřebovali, a na to je samozřejmě potřeba ten člověk z malého písku nebo z toho longu, aby nějakým způsobem buď zastavil nebo pomohl tomu na CT, který z toho je z B a tak podobně, nebo naopak, že ten z bloku dokáže pomoct tomu malém písku, a to se nestalo.
A většinou to bylo právě proto, že Uno tam buď byl zbytečně agresivní, nebo prostě nebyl schopný trefit ty fragy. On mal jednoducho, tam mal fakt smolu. Mám taký pocit, že Esuba bola priamo zameraná na to, že budú hrať cez ten long. Majú to pravdepodobne silné aj proti iným týmom a dokonca teraz to bolo presne to, že je tam Uno. Vidíme, že mu to nestrieľa, tak budeme na schvál chodiť tam. Naozaj Unovi to nestrieľalo, sen tam dokonca ani netrafil, niekedy dal iba nohu. A to je presne to, čo vlastne rozhodlo v tomto zápase. Mm-hmm. Možno je to presne teraz tak, že Unovi bude Uno jednoducho úplne iná forma, úplne ináč sa cíti, predsa len vieme, je to iný deň. Úplne iná forma, úplne ja sa môže cítiť. Videli sme to dneska na Gunrunners, môžeme to vidieť aj teraz. Ak sa ono rozbehne, ak chytí formu, chytí jednoducho, ako sa hovorí, slinu a bude zdávať s tým AVPčkom nemožné, čo už ukázal, že vie, tak myslím si, že toto by ešte mohlo ísť do tretej mapy. Do třetí mapy by to určitě mohlo jít. Víme, že Cash přece jenom Majestic Lions tolik nehrají a hlavně tam mají právě nového hráče a pokud s ním vlastně na téhle. Pokud se nepodívá, tak Majestic nehráli ten cash v předchozím zápase, takže tam samozřejmě je těžké se prostě s novým hráčem, zvlášť pokud neměli trénink předtím, si zvyknout, zvlášť z jeho pohledu, ne tolik z pohledu jeho spoluhráčů, samozřejmě v jeho pohledě, jakmile nemá, není zvyklý na ty pozice, které hraje, které vlastně zaskakuje za odchozího zrdiče, takže tam je obrovský problém v tom, už jenom pro Virgila. Viděli jsme, že i za ty tam měl prostě začátku problémy a ta cash mu prostě nevyšla. A nebyl teda sám, byl tam samozřejmě i Geotiff a vůbec celému týmu, jenom v začátku Freddy byl jediný, který byl schopný, který byl evidentně ve formě. Takže jim to možná bude chvilku trvat, ale tuhle mapu mohli využít na to, aby se trochu rozehráli zároveň a tím pádem se rozjeli na to Inferno, které pro ně rozhodně musí být lepší, protože to je mapa, kterou už hráli a která může být daleko lepší pro ně. Hlavně Cash byl pick určitě Neofightov, Majestic Lions vedia prečo. Pikli Inferno, myslím si, že to naozaj určite vedia. Včera videli, že to Inferno vedia hrať. Ako poznáme Una, aj dneska to Smog hovoril, ešte nepočul Una kričať. A naozaj pravda. Uno, keď sa rozkričí, to prekričí komplet celú halu. Takže tam bude naozaj záležať na tom, aby Uno si nastavil, Uno aby nastavil správne smer myšlienkových prúdov, aby jednoducho rozhecoval tým, aj keď mu sa nebude dariť. Je tam hlavne na to, aby svoj tým dokázal pozbudiť a vymýšľal taktiky, aby jednoducho formoval ich hru. Od toho tam nakonec Uno je. Uno je ten hlavní ten in-game leader, na druhé straně to bývá Ečko. Dřív to byl teda Robotek, nebo zároveň Robotek s Ečkem, podle toho, jak to zrovna. Oni to majú predpokladané tak, akutálne Robot je coach, ale teraz je na miesto Barbieho, ale oni predpokladané, že to majú nejakým takým štýlom, že Ečko tam koluje. Je to v podstate taký coach, ako to naozaj je aj v tých iných tomoch. Je to proste coach, ktorý si všimá chyby jak svojho týmu, tak si všimá chyby a nedostatky superovho týmu a radí Ečkovi, čo by nejak mohlo vychádzať, čo nie je dobré, radí im, aby vynechávali chyby niektoré, radí im proste, čo napríklad si nekryjú a podobné veci. Presne tak. A čo som si ináč všimol zaujímavosť u Neofightov, nesedia tak klasicky, že in-game leader je v strede, ale Ečko sedí naľavo. A mám pocit, že to bude asi najskôr kvôli tomu, že jednoducho ako kryjú planty Ečko. Predpokladám, že na väčšine plantov je na väčšine map asi bude kryť Bčkový plant, aj keď teraz som ho videl, myslím, najčastejšie na shorte, alebo na Ačku. No jo, máš pravdu. Takže neviem za koho dôvod to majú, ale pravdepodobne to bude kvôli tomu, že je tam Devil, ktorý hrá Vipo a Vipo v tejto hre je strašne silné, to všetci vieme. Vipo, ak má prehľad o mape, ako to majú vyriešené presne teraz napríklad Navi, keď posadil Guardiana do stredu, má obrovský prehľad o mape, vidí vlastne, čo sa deje na jednej strane, na druhej strane, vie na to veľmi dobre reagovať, bez toho, že mu niekto musel pomáhať a je to obrovské plus pre tým. Ja to vidím naprosto stejne, AVP samozrejme i na tom Infernu, přestože to není tolik otevřená mapa, tak má obrovský dopad. Viděli jsme to vlastně od Kaparza, když ještě hrál, tím jsem nechtěl dát začít, že Kaparz už nebyl ve sobě. Ten byl jenom, teď měl nějaké jiné povinnosti a nahrazoval ho tady, teď jsem zase ztratil jméno. Azak. Azak nahrazoval Kaparza a hrál to za ní Rado, ale Rado tak právě ukazoval s tím AVP i na tomhle turnaji, že tamto AVP může být naprosto zdrcující pro ten tým naproti, takže AVP patrí k těm. Tak jste to ukázal i Freddy, keď zobral AVP párkrát na Mirage a doslova sám vyčistil. Přesně tak. Takisto Freddyho AVP bylo dokonce i rozhodující v overtime. A víme, že Freddy na tom Infernu to AVP dost často bere, takže případně na to Bčko, když prostě má příležitost, má zase, jak jsme říkali už předtím, tak má na to ego a má na to ty schopnosti, zase zrovna cítí. Ode mě asi všechno, máš k tomu ještě co dodat?
aktuálne. Aktuálne. Jednoducho treba iba dúfať, že Magistix sa ešte chytia a že uvidíme aj tretiu mapu, čo by sa na finále takéhoto turnaja určite patrilo. Než předáme hru do krátké pauzy, než se dostaneme do druhé mapy, tak bych jenom rád připomenul, že se můžete zapojit do některých ze soutěží od Asus a dalších partnerů Hitpoint a vůbec Asus Finals 9. A ty si můžete, o těch se můžete dozvědět na stránkách hitpoint.cz a myslím, že tam /AF9, jako AF9 Asus Finals 9. A samozřejmě i musím připomenout anketu, která právě teď je v průběhu o MVP turnaje. Takže můžete hlasovat znovu na stránkách Hitpointu, tam to určitě bude zmíněno, takže hlasujte tam. Máte příležitost vyhrát jedny z brýlí Davis a stejně jako MVP, které bude vybráno, tak vyhraje jedny z těchto brýlí. Než my předáme slovo vlastně komentátorům, kteří si teď převezmou tu druhou mapu, kteří budou My Country a Shady, tak se pustíme do krátké pauzy a potom snad konečně druhá mapa. Dámy a pánové, Svitavská fabriko, Neofight vedou 1-0 ve finále Asus Finals 9 v Counter-Strike Global Offensive. Se mnou je tady Shady a provedeme vás druhou mapou dnešního finálového zápasu. A tou mapou bude Inferno, je to Pick Majestic Lions a ti nám mají co dokazovat.
Je pravda, že ale Neofyte tuhle mapu zvládají docela skvěle, takže Neofyte jsou rozjetí na to získat titul šampionu Asus Finals 9 a jsem zvědavý, jestli se jim to povede nebo ne. A nebo jestli náhodou Majestic Lions nezačnou hrát pořádně na této mapě a nezískají nějaké ty kola, které by mohly povést, nebo pardon, pokračujte chvilinku, já se o tom rozpovídám. Majestic Lions si vybrali mapu Inferno. What? Po docela dlouhé taktické poradě o tom, co si budou pikovat, co budou banovat v pick a ban fázi, která v pikování map samozřejmě, které předcházelo finálovému zápasu. Vidíme, že hráči už jsou napojení na server a připravují se na první knife round. Na první kolo samozřejmě nože, které budou hned na začátku tohoto duelu. A vypadá to, že Majestic Lions, stejně tak jejich protivníci Team Neofyte, vyvíjají ze svých spawnů na mapě Inferno, kterou už jsme měli možnost samozřejmě vidět na Asus Finals. Konečně je uvidíme na středu poprace o to, kdo získá tu silnější stranu. Vidíme tady, že oba dva týmy tady tvoří takovou tu klasickou rovinku, kde budou vysloveně jenom čekat na nějakou chybičku soupeře, potom na ně vyběhnou, ale určitě se hlavně hráči Majestic Lions budou snažit vyhrát tento knife round a opět dostat do té lepší strany, ze které by mohli těžit. Tak se zatím děje, protože tady vidíme hodně hráčů Neofyte na zemi a pouze Robotek posledním hráčem, ten také padá, takže Majestic si budou moci zvolit právě tu defenzivní stranu, samozřejmě pokud nemají nějaké speciální taktiky za útok. Velmi nepravděpodobně vidíme, že nepřichází žádný switch. Vůbec žádný switch, takže se jenom hráči domluví, co případně půjdou první kolo, i když měli 10 minut samozřejmě. Na to se o tom pobavit v zákulisí, v backstage, venku, nebo třeba i tady u nás, kde se dá koupit nějaký pití. Ebot už nám odpočítává začátek zápasu a konečně vidíme Freddyho na vašich obrazovkách, která udílí svému týmu nějaké pokyny, nebo jak se domlouvají, co teda Majestic Lions. Na to první kolo půjdou Majestic Lions za CT stranu. Uvidíme, jestli zvolí nějaký zvláštní rozestavení, nebo jestli si jednoduše půjdou krýt takový tu klasičku na Infernu, 2 na Bčku, 3 Ačku, nebo jestli budou mít jednoho rotujícího hráče. To si dozvíme za malou chvíli. Tady smoke na mid, ale zatím vůbec nic extra. Vidíme docela rychle rotující hráče právě Majestic Lions, který jdou přes ten banán dozad vlastně Neofyte. To se jim zatím extra nedaří, tady žádný z hráčů nepadá. A hráči Majestic Lions naopak dobývají ten náčkový plant. Jsou to Neofyte, samozřejmě Majestic Lions je hantí dozad. Ale tohle to zatím vypadá nadějně právě pro ně, protože tady obklíčili své soupeře. Ti můžou položit bombu, to se zatím neděje. Virgil tady zabíjí Frozena k Robotek naopak na situace, kdy Neofyte jsou pouze ve třech a budou muset bránit svůj plant. Majestic Lions zkusí dobít, Blood přidává dva velmi rychlé fragy, Robotek jako poslední hráč bude moct bránit bombu, ale hráči Majestic Lions jsou postavení na plantu a jsou tam hned tři, tohle by Robotek musel hodně rychle vystřílet na to, aby zvládl zastavit ten defuse. Nakonec padá kill na Blue a uvidíme, Virgil bude mít Dost času, sice tam nemá defuse kit, ale těch 10 sekund utíkající bomby zbývá a nebude to ani blízko. Majestic Lions vyhrávají první kolo a vidíte Freddyho, která si řádně oddechl. Určitě tady to Majestic Lions nechtěli prohrát, tam zvolili docela zajímavou taktiku, kdy vlastně hráči z Bčkového plantu hodně rychle vyběhli dozad, mě to potom to trošku zmátlo, že jsem dokonce myslel, že Majestic Lions dobíjí Ačkový plant, přitom se samozřejmě snažili hráčům Neofyte dostat dozad. Ti tedy nakonec dokázali položit na tom Ačku bombu úplně bez problému, ale bohužel se jim to nepodařilo ubránit. Teď tedy další round, kde se budou snažit Majestic Lions dostat do nějaké té výhody, do té komfortní zóny, kdy za obranu budou moci nakupovat a právě stíží trošku tu útočnou stranu Neofyte. Zatím děje, protože tady vidíme hodně hráčů Neofyte na zemi a pouze Queston posledním hráčem, ten také padá, že jo, si tady dal krásné tři fragy a můžem přejít do dalšího kola. Je to tam, Majestic Lions vedou 2-0, ale měli dvě SMGčka a to není příliš vhodná situace, protože Neofyte měli první kolo položenou bombu. Další kolo šli Echo a teď mají docela solidní nákup a proti tomu mají Majestic Lions dvě SMGčka a to je velký problém. Neofyte totiž mají hned 5 vest a Majestic Lions tedy tady toho UMPčka je potřeba, tuším, že dvě nebo snad dokonce tři rány do hlavy, to je hrozně moc.
Uvidíme, co tady teďko hráči No Fight vymyslí, oni už mají nějaký ten nákup a budou se pokoušet možná piknout jednu ze stran. Tady samozřejmě se snaží najít jednoho z hráčů, aby si mohli rozhodnout, co se bude dít, ale bomba zatím položená hodně daleko právě od Bčkového plantu. Tam ale Freddy bez problému sundal Questona. A teď už se tady spíše No Fighti budou přemýšlet o tom Ačkovém plantu. Queston nevyhrává 1v1 souboj s svým protihráčem Freddym, který na něj čekal za jedničkou bednou na Bčku. No Fight se tady musí stáhnout a musí zvolit něco jiného. Ví, že dva hráči se nachází na Bčku, tedy i druhý spoluhráč byl spatřen. To už teď ale není tak úplně... Hráči No Fight se přesto stahují k banánu a budou se spíše pokoušet o ten Bčkový plant, protože tam je osamocený tečkon Freddy, ale ten se zatím poradil s oběma hráči úplně bez problémů, už se k němu stáhl i Blue. A teď je čistě na těchto dvou hráčích, co si z hráči No Fight počnou, protože ty už se tam hodně rychle stahujou, jsou dost vytažení a zbytek týmu, zatím spíše u Ačka, bude za chvilinku muset dostat ten kol a hodně rychle rotovat, zatím se tak neděje, už teď se tam stahuje tady konečně i třetí hráč Majestic Lions a hráči No Fightu tedy zkoušejí dobíjet ten plant, to se jim nedaří, Blue tady dává kill, Devil, Bluečka zastavila Freddy krásnými dvěma fragy, opět zastavil tuto akci a čtyři fragy za tento round, pěkná práce od Freddyho na Bčku. Parádní práce od Freddyho a dokonce jeden z hráčů No Fight zkoušel pokládat bombu, když neměl jistotu o tom, jestli je plant čistý, to se... Nemá stávat, No Fight za to platí cenu docela vysokou, protože zase musí do Eka, zase nebudou mít na buy. No to je skvělá zpráva pro Majestic Lions, protože oni se konečně dostávají do hry a teďko můžou začít otáčet nějaký ten výsledek, který momentálně panuje, což je 1-0 na mapy právě pro No Fight ve svůj prospěch a my jsme se mohli dočkat třetí mapy, takže doufám, že hráči Majestic Lions budou pokračovat v tomto úsilí a my uvidíme napínavý duel. Zatím tedy Majestic Lions 3-0 a momentálně No Fight tedy v Eku zkouší něco vymyslet. A zatím se jim nedaří najít žádného z hráčů nepřipraveného, protože tady hráči relativně drží svoji pozici. Freddy zase bez problému zastavil jakýkoliv pressure na to Bčkový plant. Uno si naopak docela jednoduše poradil na Ačku a tady zase v problémech Frozen. Poslední hráč, který asi těžko něco vymyslí se svojí P250. No a tu nevýhodu v předchozím kole, to, že Majestic Lions měli dvě SMGčka proti plnému buy No Fight, teď naopak proměnili docela slušnou výhodu. Ty dvě SMGčka jim zůstaly, oni si je mohli nechat teď na anti-eco a budou mít solidní porci peněz. Za každý kill SMGčkem je 600. Nevím, jestli tam Geotip a Vergil zabili nějaký větší počet lidí, aby to mělo nějaký signifikantní efekt. Vypadá to, že spíš ne. Geotip s Verčelem mají dohromady 6 fragů, těžko říct, co z toho bylo z prvního kola, těžko říct, co z toho nastříli SMGčkem. Teď tedy plný by Majestic Lions, 5 smoků a 5 molotovů, to je opravdu solidní porce defenzívy, kterou teď Majestic Lions disponují. Přesně tak, takže Majestic Lions v dobré pozici, ale teprve teď se budou hodně potýkat s dobrým nákupem od právě teroristické strany. A No Fighti se určitě pokusí o nějaký ten první bod, který by mohl pomoct rozehrát tento duel. Zatím tedy stav 4-0 a hráči No Fight se hodně rychle vydávají na ten Ačkový plan. Tady zatím nepřišel ten kol, až teď se začínají hráči z Bčka stahovat Uno s Freddym, tady dva fragy, takže trošku pozastavili ten pressure, ale bomba položena 4-3 a hráči No Fight teďkom budou bránit tento site, budou mít docela velký problém, protože čtyři hráči, to je docela velká převaha. No oni mají dvě sady granátů, teď padl jeden smoke, ještě Frozen má molotov, to je hrozně moc, molotov se dá hodit dokonce i na bombu. Všichni hráči Majestic Lions, ale mají defusky, takže to není zase tak velký problém. Majestic Lions teďka dobí přes červenou. Bomba tíká už docela rychle. No Fighti si s tím poradili. Frozen přidává 3 fragy dokonce na svoji stranu. Frozen zabíjí hned 4 dobíjecí hráče Majestic Lions a první kolo pro No Fighti je na světě. Přesně tak, takže pěkná práce od tohoto celku. Konečně se dostali také do hry na této mapě, samozřejmě za útok je to daleko složitější, ale tím trošku pozastavili ty jednoduché nákupy právě za obranu. Už tam můžeme vidět nějaké ty famase, které určitě ve svých rukou Majestic Lions vidět nechtějí, ale těch granátů je hodně a uvidíme, jak se s tím tedy poperou v tomto roundu. A podívej se, jak velký respekt má Geotip, on obětoval silnější zbraně, 4 zasadu granátu. Tohle zas tak moc neznamená, protože z nějakého důvodu píkují hráči Majestic Lions banán bez nějaké podpory a dostávají hodně nahitováno. Virgil má 20 životů, tu jenom 15. A vyplatil jsem to aspoň v tom, že Ečko padnul, takže situace, kdy v pěti hráčích můžou bránit ty svoje planety a samozřejmě No Fight budou pravděpodobně volit i nějakou jinou cestičku. Tady za chvilku zmizí ten smoke z midu a oni se budou moci vydat právě na nějakou jinou pozici než Bčkový plant, která se jim bude dobět trošku jednodušejc. A volí právě Ačko. No, No Fighti zatím
rozkládání na midu. Tady Virgil čeká na flash. Flash je tam, ale žádný pík. Virgil se to ani nedovolí s tím počtem životů, které má. A Freddy nachází přesně mířený granát a Queston leží obličejem na zemi. Majestic Clans v pěti lidech můžou bránit. Pořád platil, že jsou hodně nahitovaní. Uvidíme si tam. Tak Freddy uvidí, nakonec je to tam. Freddy také umírá. Majestic Clans tedy oslabení do 4. Teď ještě problém pro Majestic, ty jsou trošku rozhitovaní, ale samozřejmě teď už bojují pouze s Devilem, protože tady Uno zabil hned dva hráče. A Blue teď možná trošku v problémech, protože se mu tady Devil nepříjemně dostal dozad. A pořád tady šance, ale pouze 15 sekund a Devil se asi nerozhodne jít k tomu plantu, protože by sotva stíhal. Teď už se více vysloveně bude snažit jenom udělat nějakou škodu. To se mu nedaří, Geotiv ho poslal k zemi a Majestic Clans se ujímají dalšího roundu. 5-1, skvělá zpráva právě pro tento celek. Máme tady vůbec nějaké fanoušky tohoto celku? Svitavská fabrika Majestic Clans věří a my jim docela věříme taky, protože samozřejmě je v našem nejlepším zájmu, aby se zápas co nejvíce zdramatizoval, aby jsme tady měli opravdu parádní podívanou. Majestic Clans zatím jejich pick vychází, vedou 5-1 za counterteroristickou stranu a zase mají ve svých rukou solidní nárož granátů a Neofight v Echo Roundu musí dobíjet. To hned trestá Virgil s Geotivem. Geotiv zabíjí dva hráče, čtyři hráči, Neofight na zemi, mrtvý Ečko nakonec padá taky. Geotiv si svým triple killem pojišťuje další bod pro jejich tým a to jsou Majestic Clans. Neofight zase budou muset ještě jedno kolo zahrát trošku více pasivně, protože opravdu nemají na ten nákup, který by si představovali. Majestic Clans toho můžou těžit a uvidíme, jestli se mi to podaří. Samozřejmě i takové kola se dají jednoduše ztratit, pokud podceníte nějakou situaci. Teď bude právě na Neofight, co se jim podaří s tímto nákupem udělat. Máme tam nějaké ty digly, ale samozřejmě žádný force nebo tak. Čistě čekají na to své plné, na ten svůj plný nákup, se kterým budou moci opět získávat nějaké ty kola za útok. A dva smouky, čtyři flashy, to jednoznačně ukazuje na to, že Neofight budou chtít celé kole položit bombu, aby měli trochu víc peněz. To zní velmi rozumně zatím ze strany Neofight. Uvidíme, jak jim teď vyjde to, co se právě Neofight chystá udělat. Blue a Freddy čekají na docela dobrých pozicích na crossfire, tam až teď přichází ten smoke na CT, to si mohli Neofight možná méně šetřit. Na B-plantu a Majestic Clans budou chtít dobývat ve čtyřech lidech. Zastavené Neofighty na pozicích, Ečko hnedka využívá své poziční výhody, zabíjí Blue a Uno vypadá, že každou chvíli padne, nakonec to tak není, Uno získává frag z 50 životy, ještě může se pokoušet o dobývání Bčkového plantu. Devil padá také k zemi a poslední Neofight, který zbývá, je Ečko, ten zabíjí, ale Una. Ečko má dobrou pozici na to, aby to mohlo klačenou, bohužel mu v tom brání smoke. Přichází defuse od Virgila, je to a Geotiv nakonec Ečkovu pouť za klačem tohle kola ukončí. Ečko umírá, Majestic Clans dávají další solidní bod do svojí sbírky. No, hráčům Neofight se alespoň podařilo položit tu bombu, tedy získávají nějaký ten ekonomický boost a teď se budou dostávat do tohoto kola v hodně silném nákupu. A je rozhodně na nich, aby začali získat nějaké ty kola za útok, pokud chtějí tento duel zase dovést ve svůj prospěch a ukončit vlastně celou BO3 vítězstvím 2-0. To zatím tak vůbec nevypadá pro ten Majestic Clans, 7-1 za obranu a úplně bez problému. Drží ty svoje kola, drží ty svoje planty a dokonce vyhrávají i body, které by občas ztrácet neměli, nebo spíše vyhrát neměli. A Neofight mají ve svých rukou AVPčko, stejně tak Majestic Clans, uvidíme, jestli se nám tady představí nějaký ten zábavný duel reflexů nebo aimu nebo obecných sniperských dovedností, kterými musí každý slušný hráč AVP disponovat, pokud chce hrát v solidním týmu dost na to, aby se dostal na Asus Finals 9. Neofight zatím zase docela zvláštní rozmístění po mapě, uvidíme, jestli přijde nějaký fake. To je taky fake Ačka mi přijde, že tam hráči hodně agresivně pušují tyto strany nebo dělají tam nějaký bordel a tři hráči už jsou připraveni u Bčka. Tam ale zatím nepřichází žádná rotace od Majestic Clans. Virgil tady zabil Devila, Frozen ale naopak dal jeden frag právě na Virgila, což by mohlo naznačit právě Majestic Clans, že se bude jednat o Ačko, ale to se neděje. Hráči Neofight se už dostávají k tomu plantu a nakonec se rotující hráč vrací. Tady je všechno na Freddy. Freddy se schová za smokem, ten tam nebude pušovat a teď se hráči Majestic Clans budou muset hodně rychle stahovat k tomu Bčku. Tam se pokládá bomba a momentálně hráči Neofight v dobrých pozicích na to, aby tento site pobránili proti čtyřem hráčům, kteří už jsou také poblíž. Majestic Clans přežívají ve čtyřech, Freddy se nenechal zabít při
dobití Neofightu, ale dobývat Bčko. Proti čtyřem lidem je hrozně těžký a jedno kolik vás je blue, ale Dozela solidně začal fragem na Questona, že ho teď přidává další blue, double kill pro něj. Frozen z pozice na banánu, kde je pro něj plentnutá bomba, bude zkoušet vyhrát tohle kolo a zatím to vypadá, že se mu podaří. Blue totiž nemá defuse kit a stejně by mu ten čas vůbec nestačil. Frozen totiž zahrál tuhle situaci na výbornou a kromě třech fragů, které dal při bránění nebo dobývání siteu, tak ještě zvládl zahrát perfektně tuhle 1v2 s tím, že nenechal Majestic Lions defusnou bombu. Nepovedlo se mu to prohrát, to je to důležitý, protože bomba byla položená na něj, Majestic Lions už neměli smoke, takže to bylo čistě jenom o tom, jestli se nenechá nějakým způsobem špatně vytrikovat a zahrál to výborně. Majestic Lions tedy vedou už jen 7-2. Neofight přidávají další dobré kolo. Což je určitě skvělá zpráva právě pro Neofight, protože teď se hráči Majestic Lions nemůžou dostat do nějakého toho full buy a budou mít větší problém s bráním toho dalšího kola. Naopak právě Neofight mají plný nákup a můžou si dovolit hrát hodně agresivně. Samozřejmě oni nebudou chtít nijak riskovat, jsou tady roztažení na takových klasičtějších pozicích a vyslovně hledají nějaké píkující hráče z celku Majestic Lions. Ale zatím úplně bez problému sedí na těch svých pozicích. Teprve teď tady trošku Freddy zkouší s Blučkem vytahovat ten barán. A to by se mu mohlo stát osudně, taky stává. Queston si ho tam našel, dokonce i Blučka. A teď je tady otevřené Bčko. Queston dává dva fragy. Minimálně jeden z nich byl přes smoke. Neofight tedy otevřený B plant. Pro ně čtyři hráči hned můžou zaujmout svoje pozice. Bomba zase plantnutá na grill, takže může hráč z různých pozic klač situaci zabít defuzujícího hráče. Zatím to vypadá docela dobře. Majestic Lions se ani nerozhodnou tohle plen dobývat, protože to by bylo velmi, velmi těžké. Zase čtyři hráči na Bčku, to je skoro jak gilotina, když tam přijdeš. Přesně tak, takže hráči Neofight se opět dostali k dalšímu bodu a pro ně je hodně důležitý bod právě za ten útok. A my tady vidíme pauzu. Takže Majestic Lions určitě budou chtít vytěžit co nejvíc právě z té obrany a tohle to pravděpodobně bude tady taktická pauza. A jsem zvědavý, co si teda poradí a jestli se jim podaří získat ještě více kol za tu obranu. 7-3, takový je momentálně stav Majestic Lions ve vedení, ale samozřejmě na mapy prohrávají momentálně 1-0. Pro ně je tato mapa neskutečně důležitá a nechtějí nechat nic náhodě. No, nevím, jestli se úplně jedná o taktickou pauzu nebo spíš technickou. Nevím, jestli je tohle zrovna ten ideální čas pro taktickou pauzu. Teoreticky by mohl být, kdyby se hráči chtěli domluvit, jak si udržet momentum a jak hlavně rozbíjet dál a dál útoky právě od týmu Neofight. No, Majestic Lions se ale evidentně o něčem radí, takže nic nezapojujou, nevylívají si vodu z klávesnice a tak, jak jsme mohli vidět včera třeba. Já si právě myslím, že by se mělo jednat o taktickou pauzu a to z toho důvodu, že prostě Majestic Lions vypadali docela konfidentně na začátku a konečně se dostali do hry po té minulé mapě, kdy vysloveně hráči Neofight přejížděli tento celek, dařilo se jim tam dělat, co chtěli a vlastně hráči nevěděli, co s tím udělat a právě teď, když už se chytli toho momentu, tak se snaží ještě toho využít ve svůj prospěch a právě v tom pokračovat. Tak si myslím, že se spíše tady jedná o tuhle situaci a uvidíme, jestli se jim to podaří teda dotáhnout do nějakého vítězného konce a získají teda hodně dobrý počet bodů právě za tu obranu a potom už budou jenom vysloveně dohrávat i za útok. No, vypadá to, že pauza nám stále ještě trvá, nevidíme tady u nás ve studiu obrazovku ze hry, nevím, jestli běží odpočítávání freestime, ale myslím si, že ne. Myslím si, že Freddy mu pořád svítí na obrazovce match post. Nevím, jestli se Majestic Lions tady ještě radí o něčem takticky, nebo jestli mají nějaký skrytý technický problém, který není vidět u nás na kameře, protože ho hráči mají třeba pod stolem, takový technický problém pod stolem. To je občas poměrně nepříjemná věc. Když si rozpojí třeba kabel a přijedeš si ožít. Přesně tak, přesně tak. To už se taky stalo párkrát, ale to zase je Baxrix, zdravíme. Nemusíme úplně jmenovat hráče, samozřejmě, kterým se občas technické problémy stávají. No, ano to, nejseš doma, nikdy nevíš, co se tím může u cizího stolu v cizí fabrice ve Světavách stát. Tak, my tady čekáme, už tady máme konečně unpause a vrhneme se tedy do dalšího roundu. Pro Majestic Lions tedy hodně důležité kolo, protože pokud se jim zase podaří vyhrát právě tento round, tak se budou moci nakoupit, ale nemají tam úplný nákup. Vidíme tady dokonce jedno USPčko v rukách Freddyho a to určitě není zrovna zbraň, kterou by chtěl držet. Ale těch smoků a krásu tam není málo. Předpokládám, že přijde nějaký agresivní push Majestic Lions, kde si Freddy bude moct sebrat nějakou zbraň, ale zatím Freddy čeká na minu, kde není žádný z jeho spoluhráčů, který by mohl pomoct. Freddy má nakonec v rukou 5-7, takže bude
zdrženlivě bránit nějakou pozici pravděpodobně. Tady vidíme radši Majestic Clans opět hodně vytažený na banánu. Tady bude nějaká agrese zase z této pozice, stejně jako v prvním roundu. Nakonec ne, nakonec se hráči stahují, hodili tam jenom smoke. Když jsem tu pozici, kterou má Blue, on není vidět z toho boostu, který teď má Neofight přes smoke. To je podle mě výborná práce z Otter a navíc teď o tom boostu ví. Protože viděl ten hozený granát, který přišel o zeď. Vidíme, jestli z toho dokáže něco vidět, že nevím, jestli si teď nevšiml náhodou jeden z hráčů právě nějaké toho. A tady dostává Blue hit přes tady ten pík a Blue trošku v ohrožení. Protože Questom mám za to, že ho spozoroval a začal ho tam preferovat, ale nepodařilo se mu udělat nic víc, než ho hitnout asi za 40 životů. To znamená, že se Blue může v pohodě stáhnout na to Bčko a nijak tedy neohrožuje ani možnost právě to, aby se Neofighti dostali na tento site. Ale hráči Neofight, hlavně za minutu a čtvrt, co tohle kolo trvá, nic moc nezjistilo. No, přesně tak, a hlavně nic neudělal. A proto tedy teď pravděpodobně přichází execute na Ačko. Teď bude hodně rychlá agrese právě na Ačkový plan, kde se čtyři... já vidím bombu právě na Bčku, ale nevím, jestli tam hrát sám, nebo jsou tam nasekony více lidí. Teď tam budou hodně ohrožovat právě jediného bránícího hráče, kterým je tuším Blue. Blue padá a teďko Neofight otevřená situace k tomu, aby se položila bomba. Těch 5 sekund by mělo stačit úplně bez problému. A tady se budou stát, wow, Questom, co tady dal teďko za frak přes smoke. Pěkná práce od tohle hráče, který zase zjednodušil celou situaci a pouze dva hráči se tam opět nebudou pouštět do toho defuzu, protože proti čtyřem hráčům, který mají obsazený plant, úplně bez problému. Neofight si tady tu situaci vyřešili docela perfektně, přestože vlastně nezískali žádné informace a už museli něco dělat, protože to, ten čas byl hodně krátký a nakonec se rozhodli pro to Bčko, fakeli tam nějaké to Ačko, hráči se odrotovali a toho využívají ve svůj prospěch. Ečko ještě umírá, ale zase nemění nic na stavu tohoto kola. Majestic Lions teď mají, podívej se, 4000, 3300, 2400, to nebude stačit ani na, v žádném případě to nebude stačit ani na drop, takže sváně co Majestic Lions teďka se rozhodnou dělat se svými třemi hráči a nebude to vůbec nic. Majestic Lions tedy budou v polovičatém eku bránit, nevím, jestli pošlou třeba dva hráče na B, aby tam zkusili dát crossfire a vystřílet případný rychlý push od Neofightu, ti se ale do ničeho nehrnou, protože jim vyšly teďka dvě kola z defaultu, tak proč by to samozřejmě měnili? Mně právě přijde, že přesně proto padala ta taktická pauza od Majestic Clans, ty nechtěli toto kolo nijak ztratit, chtěli právě naopak nějakou taktikou to kolo získat ve svůj prospěch, to se nestalo a teď můžou být trošku v problémech. Neofighti už tam začínají získávat zase nějaké ty fragy a hlavně ty kola za útok, což určitě nebude příjemné potom právě v jejich fázi, kdy budou muset něco vymýšlet právě z této strany. Teď vidíme Neofight je agresivnější u Ačka, tam ale tři hráči Majestic Clans můžou něco zkusit. Samozřejmě jsou tam pouze dvě pistolky a jedna mi nám Frozen tady otevírá Freddyho. Geotiff se přidává aspoň na zpátek jedním fragem právě na něj. Robutek ale našel Gia. A teď pouze dva hráči budou muset dobíjet tento plán, což určitě nebude jednoduchá práce. Uvidíme, si Virgil se náhodou nerozhodne ještě saveovat alespoň tu Emino do dalšího kola. Vypadá to, že ne, on tady bude dělat ještě nějaký ten damage, ale radši Neofight ve třech opět brání tento site. Bomba položená a jdou si pro další kolo. No, Majestic Clans by ideálně potřebovali savenout dvě zbraně z tohohle kola, nakonec mají jenom jednu, to je trochu málo, ale pořád je to docela v pohodě, přece jenom poslední hráč si může koupit Mach 7, nebo si může koupit při nejhorším ten 5-7, to se úplně v klidu dá zahrát na Infernu samozřejmě. Takže s bajem Majestic Clans v tomhle kole bych se zas tak moc nebál. Vidíme, jak na tom Neofight na tom samozřejmě budou dobře, protože hrajou za teroristickou stranu, teďka vyhráli tři kola v řadě. Žádný velký problém se konat nebude, Majestic Clans by teď ale měli začít vyhrávat úplně všechno do konce strany. O tom není vůbec žádných pochyb pro to, aby měli dobrou výchozí pozici za teroristickou stranu. Máme tady stav 7-5, Neofight pořád trošku prohrávají, ale za tu útočnou stranu to je úplně ideální stav, protože teď můžou ještě získat pár kol navíc a to už by jim mohlo hodně pomoci právě do té defenzívy a tím pádem i pomoc k zisku titulu na tomto turnaji. To se zatím nekoná. Máme tady vůbec nějaké fanoušky právě Neofight? Ale jo, někdo tady je. Možná malinko má fanoušku Neofight. Nebo ne, nebo víc? No, tak jenom malinko. Smůla. Neofight zatím opět volí ty defaulty, které mají docela dobře rozestavené na Infernu. Zatím
jim to vychází poměrně slušně, pět kol je hodně, zvlášť ve stavu 5-7, natož na konci poloviny. Manchester Clans zatím docela klasicky, aktivně na midu a Neofighti s bombou budou pravděpodobně chtít jít zatím nikam. Zatím pořád defaultí v čase 0.47. Ještě nejsou vůbec rozhodnutí, kam se půjde, až teď to vypadá, že přichází finální kol, ale Majestic Lions si teď až teď hodili hodně pozdní smoke na Bčko. Tohle možná bude pro Neofighty hodně složitý. Jestli ten smoke vyprší v čase 0.25, tuším, nebo tak nějak plus minus, tak Neofightům už nebude zbývat moc času. No, hráči Neofight si vždycky dávají na čas, ale dokázali toho potom ve svůj prospekt využít. Queston to opakuje, tady zabíjí Freddyho a teď tady hodně agresivní pressure právě na ten Bčkový plan. Blue si tady ale poradil se dvěmi hráči, Devil s Ečkem padá a teď trošku pozastavil celou tu situaci. Hráči Neofight mají pouze 10 sekund na plant a podaří se jim to nebo ne, Frozen tam něco pokládá, ale nakonec Virgil tam trošku vyrušil ten plant. Plan nakonec bude možná padat, ne, nakonec ne, Queston se rozhodl střílet a nestíhají tedy položit. Uno tedy vyhrává ten run pro Majestic Lions a konečně zase nějaká dobrá zpráva na jejich straně. Uvidíme, Majestic Lions teď budou schopni dropnout dvě zbraně, Uno může hodit jednu, Virgil hodí další. Uvidíme, co má Geotiv. Geotiv nakonec má Famas bez granátu s jedním smokem a s jedním flashem. Tak to je ještě pořád v pohodě, Majestic Lions mají docela solidně nakoupeno. Můžu se tedy pokoušet z toho jednoho vyhraného kola vytěžit maximum, přece jenom jim na to, jich při obraně Bčka umřelo docela hodně, z Neofightu naopak dva přeživší, ti s tím ale velký problém s penězi samozřejmě nemají. Neofight si tady sedí na pěti bodech a chtěli by získat co nejlepší start do druhé poloviny, proto teď budou chtít postupně ukrajovat z toho koláče kol, který Majestic Lens zatím mají. Je pravda, že hráči Neofight hrozně často kempí až do těch posledních sekund a právě v minulém kole jsme to mohli vidět díky tomu smoku vlastně nestíhali. Ještě byl molotov, že? V čase 0.25 ještě přišel další molotov od Majestic Lions. To naprosto stomplo tu jejich akci, oni by se měli snažit hrát trošku rychleji, trošku agresivněji, samozřejmě ono to hraje trošku na nervy právě Majestic Lions, který do poslední sekundy čekají na to, co se bude dít. Ale zatím pro Neofight stav více než ideální, samozřejmě snaha o to získat další kola by pro ně jenom znamenala zjednodušení celé situace. A Ketubor tady tedy nachází Una s pěkným firem. Dobrý opening a na to Neofight hned můžu navázat, protože jich před Ačkem čeká fakt hodně. Bránící hráč v pitu a na plentu ti budou mít teďka hodně co dělat a navíc robu teďka může spatřit hned oba dva hráče. Nakonec Geotiv ho zabíjí a Blue přidává další. Takže situace 3 proti 2, Neofighti, ale dobitý A-plant a Majestic Lions zase budou muset retakeovat, zase v početní na výhodě a navíc Queston tady vypadá, že každou chvíli najde píkujícího Freddyho, jestli ovšem samozřejmě ten banán píkne, protože Majestic Lions teď na tom nejsou dobře a rozhodli se zase savenout a to jim nemůžeme v žádném případě vyčítat. Tak, oni sice by hrozně rádi viděli tento bod ve svůj prospěch. Neofight tím pádem získávají šestý důležitý bod za ten útok a Majestic Lions rozhodně budou potřebovat ten poslední, protože potom se už můžou dostat do dost nepříjemné situace, kdy ten zápas vlastně bude od začátku takový vyrovnaný, i přestože na začátku opravdu získali výhodu 7-1 a teď se to celé stáhlo na nějakých 8-6. Tak budou v docela problematické situaci, pokud se jim za útok nepodaří získat nějaké ty první kola, nedostanou se zase do té dobré ekonomiky, kdy bránící hráči nebudou mít co dělat a potom se hodně těžko otáčí právě nějaký stav, jak je právě na mapě 1-0 a Neofight si budou moci dovolit hrát trošku více ve větší pohodě. A podívej se na to, Neofight zase nikam nespěchají. Byly tam hozené, tuším, že hned 3 Ečka na mid, které by mohly naznačovat nějakou případnou predikci toho, že by tam mohl stát třeba Uno s AWPčkem, to se ale neděje, Majestic Lions totiž nemají úplně dobře nakoupeno, totiž v posledních kolech samozřejmě stagnovali, co se týká financí, Neofighti. Teď to vypadá, že se cítí, jako by měli dostatek informací pro to, aby se rozhodli na Ačko. Tam ale Blue a Geotiv získávají rychlé kily. Virgil se přidává taky a tohle je dobrá zpráva pro Majestic Lions, přestože neměli dobrý nákup, teďkon stáhli celou situaci na 5-2, možná si úplně bez problému právě seberou tento bod, který chtěli mít ve svých rukách a tím pádem jim to dává trošku větší naděje do toho útoku. Queston tady ale našel Gea a ještě tady bude pokus o plant. Pokud by se to hráčům Neofight povedlo, tak pořád budou bojovat proti 4 soupeřům, ale ne úplně špatné pozici a šance tam rozhodně je.
Queston je rozhodně hráč evropské úrovně a Devil taky ukázal už i na mezinárodních akcích, že na to má a že může klačovat i situace 2-4. Ta bomba tiká docela rychle, Majestic Lions se rozhodli hned ve třech propušovat skrz smoke na modrou a to trestá Queston spolu s Devilem. Mají hned dva právě, Devil ještě dává jeden a poslední úda bude muset defuzovat. Bomba tiká rychle, Devil získává hned 3 killy při bránění plentu v situaci 2-4. A Neofightům přidává ten další bod a teď Majestic Lions budou mít fakt co dotahovat za teroristy. Tohle je velký problém pro Majestic Lions, oni se nechali utíct i takhle jednoduchý bod, kdy vlastně v 5 hráčích nedokázali uhrát ty dva. Oni si položili bomba, přesně jak jsem říkal, taková situace může být pozitivní. Neofight z toho vytěžili a vidíme tady nadšené fanoušky právě tohoto celku, kteří vědí, že právě Neofight se dostanou teď do defenzivní fáze, budou mít tu možnost vlastně získávat jednodušeji kola a celý zápas otočit ve svůj prospěch. Teď bude všechno v rukách Majestic Lions, jak se jim podaří ten útok, v jaké budou pohodě a vzhledem tomu, že si tam dali tu taktickou pauzu, ze které vůbec nic nevytěžili, tak si myslím, že teď můžou mít problémy. Majestic Lions musí za prvé vyhrát pistolky, za druhé nenechat Neofighty nikdy si vytvořit finanční rezervu. Jakmile vytvoří Neofightům finanční rezervu, tak si Neofight nakoupí spoustu zbraní, spoustu takových těch kouřových věcí, co z nich vychází kouř, spoustu takových těch věcí, co z nich teče oheň a tak různě se rozlízá po mapě a to jsou věci, skrz který se nedá dobře chodit, zvlášť ne na Infernu a zvlášť ne, když za nima čeká ostřílený hráč Neofight, který hnedka potrestá jakoukoliv poziční chybu, které by se Majestic Lions mohli dopustit. Majestic Lions hodně, hodně pasivně hrají první kolo. Je to trošku rozdíl proti tomu, co se vlastně rozhodli dělat úplně první round, kdy vyběhli hráčům Neofight dozad i za obranu, ale teď naopak čekají nějakou chybku právě od nich. Neofight ale se nikam nepouští, tady je jenom jediný hráč, právě vytaží na tom banánu, aby zjistil nějakou informaci. Už vidí rychle pušující hráče právě na ten bečkový plant, tam už se stahuje i zbytek týmu, prakticky všichni, no ještě Ačko tam chvilinku čeká, každopádně Majestic Lions se tady dostávají na ten plant, Virgilovi se podařilo otevřít na Questona, Devil ale zase naše Luna, situace 4-4, hráči mají plantnuto a momentálně konečně Majestic Lions ve výhodě. Na plantu ve 4 hráčích se tady snaží bojovat právě s Edgekem, který je schovaný v tom kostele. Virgilovi se daří mezi tím dávat ještě kill na robůtka. Freddy právě toho Edgeka poslal k zemi a Frozen už asi nic nevymyslí, protože právě Virgil ukončil jeho trápení a Majestic Lions se tady dostávají do té situace, ve které chtějí být. Mně se hrozně líbí ty kreativní první kola Majestic Lions a nejenom na začátku, jak si úplně prvním kole téhle mapy řekli, že prostě poběží ve 4 na banán a poběží Neofightům dozad. Ale teď, jak si položili bombu a věděli, že nemají vůbec žádný granáty, že nemůžou si dát nikam smoke, že nemůžou si dát nikam flash, tak běželi všichni 4 do ruin a běželi obklíčit zase dobíjící hráče Neofight. To se jim hrozně dobře povedlo, vyhrávají tady pistolky a zase přichází dokonce 3 SMGčka na jejich straně. Freddy tady zabíjí Questona, takže opět open od tohoto celku a zjednodušení té situace na Bčku, protože pouze v jednom hráči se to určitě nebrání úplně jednoduše. Každopádně bomba nikam nespěchá, ta je tam položena ještě u toho respu. Hráči Majestic Lions se snaží pořád vytvořit nějakou větší výhodu, najít ještě jedno z hráčů a trošku si to ulehčit. Samozřejmě hráči Neofight mají větší problém, protože tady hrají v nějakém tom forceu, který ale není úplně jednoduchý. A Majestic Lions ale zatím vypadají, že nemají úplně recept na to, aby zahnali Neofighty do nějakých nesnází, kde by si nemohli tolik dovolit s pistolkami, které mají. Majestic Lions se proto rozhodli to trošku otočit. Uvidíme, jestli Uno si správně píkne tuhle pozici a najde tam hráče, který tam na něj čeká. Nakonec tomu tak je, Uno tady získává opening a může pomoct svým spoluhráčům, kteří běží ve 4 lidech na Bčkový plant a ukládají tady bombu. Neofighti musí rotovat a musí dobíjet ve 3 s pistolkama. Ečko našel Uzinku, je celý šťastný, protože má 17 životů, tak si uteče někam schovat. Frozen a Devil mají 5-7 na vestu, což je taky docela hodně peněz, to je 1500. A samozřejmě s velkou vestou, Ečko má jenom malou a tak to nevadí, vesta jako vesta. Prostě se s tím dá docela dobře pracovat. A Neofighti si tady savenou hnedka 3 docela hodnotné věci.
je samozřejmě Warf v jejich prospěch, neměli by žádnou šanci na to zkoušet dobít Bčkový plant. Tak tak, to pro ně určitě nemělo smysl, protože tady prostě hráči měli nakoupeno, měli pozice, byli tam hodně včas. Hlavně si hráči Neofight mysleli původně, že to bude nějaké to Ačko právě díky tomu, že se tam, tuším, že to byl Queston? Ne, pardon, z druhého týmu. Kdo vlastně běžel teď? Virgil to byl, který dobíjel Ačkový plant. Každopádně prostě přišel tam call, hráči z Bčka odrotovali a tím pádem pouze v jednom musel bránit celý ten nápor. Majestic Clowns ty si úplně bez problémů položili bombu a tam nebylo co dělat a samozřejmě se jim vyplatí aspoň savenout ty vesty a dostat se do dalšího kola trošku lépe. Tady nebude žádný nákup ani v tomto roundu, máme tady alespoň trošku nějakou malou výhodu právě v tom, že hráči savili ty své forcy v podstatě. A teď budou zkoušet alespoň trošku zaškodit právě Majestic, který se pokusí o další kolo a to je dobrá zpráva pro tento celek, který zatím docela pohodlně nastoupil právě do toho útoku. Kdo toho flashe, který Neofightům teďka úplně dobře nevyšel, Majestic Lions tedy nespatření, na, jak čekají na pozicích. Můžeme vidět Devila, jestli zase přijde další zvláštní flash a Devil získává kill, tradenuje ho, ale Blue se svým UMPčkem. Zatím tedy taková pasivnější hra od obou stran, samozřejmě hráči Neofightu si nemůžu moc dovolovat, tam by musel přijít nějaký ten rush nebo podobně, to se nestalo, takže Ačko tady jednoduše se střelu nás získal tím pádem nějakou tu zbraň, tady bude bojovat s Virgilem a Virgil si s ním bez problémů poradil. Takže zase situace 3-3, ale pořád šance pro Neofight něco vymyslet i v tomto hodně složitém roundu. Robutek tady přidává frag, další frag na Gia. What? Tady určitě může přijít ještě kolo právě pro tento celek. Virgil se tam o něco pokoušel a Robutek třetím fragem na Virgila. Co to tady zase Neofight předvedli? Nerozumím tomu, proč hráč s bombou skáče na auto a proč se nepokusí aspoň položit. Oni by pravděpodobně ten push dostal shutdown i tak, ale oni se zkoušeli zabít Frozena, který stál za fontánou a nevšimli si úplně toho, že na ně tam čeká další hráč, který je pod autem, teda pod balkonkem samozřejmě, vedle auta a ten zabíjí hnedka dva hráče, je to Robutek, připisuje si tedy dobré dva fragy pro tým Neofight a ti vyhrávají Force Buy. Ale tohle je určitě hodně nepříjemný právě výsledek, který Majestic Clowns teďkon nechali uplavat, protože určitě tady to kolo měli získat oni a takhle Neofightům pouze nahrávají do toho, aby tento zápas otočili ve svůj prospěch. Majestic Clowns toho ještě můžou litovat, uvidíme, jak se jim povede toto kolo. Tady máme 4 AKčka a pouze jednu pistolku, se kterou se budou pokoušet dostat právě na jednu z těch stran. Vidíme tady hodně hráčů na tom banánu, ale zatím žádný pressure. Teprve teď se jeden z hráčů dostal pro tu bombu. 3 hráči na Ačku, opět jediný hráč, který je na druhé straně mapy, který se tam bude snažit nějaký bordel. A Neofight brání zatím pouze ve dvou. Je to tak, žádná vynucená dotace od týmu Neofight, uvidíme, jestli jim vyjde fake. Docela dobrý molotov padá na banánu a hituje hned dva hráče, Virgil má hrozně málo. Queston ale se spolu se svým spoluhráčem Ečkem může získat spoustu fragů. Queston přidává hned 4 lidi, zabíjí je na banánu, posledním hráčem Uno, který zkusí něco vymyslet. Získat pravděpodobně nějakou zbraň, protože s tím stavem už se vůbec asi nemá žádnou šanci popasovat. Queston úplně sám zmařil celou šanci Majestic Lions získat nějakým způsobem otvíračku na Bčku a bomba je na zemi, čas utíkal až úplně do konce, Uno si tady uložil svoji vestu, kterou na sobě má a Neofight získávají další velmi důležité kolo. Co to tam Queston zase předvedl úplně bez problémů, tam hnedka 4 hráče poslal k zemi a tím pádem zastavil celý ten pressure. Já mám za to, že se tam jeden z hráčů Majestic Clowns právě nevšiml hráče v zádech a to tam hodně znepříjemnilo celou situaci. Velká chyba opět z jejich strany a Majestic Clowns se tím pádem dostaví do hodně nepříjemné situace, kde je stav prakticky vyrovnaný. Máme tady nákup od Neofight, docela dobrou ekonomickou situaci a od nich právě jako. No uvidíme, jestli teď přijde takový ten train CTček, kteří si prostě můžou nakoupit každé to kolo a vyházet tam tu spoustu granátů. Klasicky. S tím budou mít Majestic Clowns velké problémy. Queston zabíjí zase dva lidi na banánu. Majestic Clowns, proč tam chodí po jednom u do crossu? Nerozumím tomu, proč to dělají na banánu. Proč?
tady úplně zjednodušuje zase práci svému celku. Virgil tady alespoň našel Ečka, uvidíme, jestli se Questonovi podaří i tohle, a to se mu zase daří. 4 fragy od tohoto hráče už po druhé, ale s Geotimem se konečně neporadil, takže teď budou muset hráči Neofight hodně rychle rotovat, to se jim daří. Devil posílá právě tohoto hráče k zemi, stav 10-10 a Queston posílá Neofighty do vyrovnaného duelu na mapě Inferno. Úplně sám vystřílel 2 kola, 4 fragy, ani jenom z nich nebyl ace, to je velká škoda. Chudák Queston tady dostal deny. Stejně ale ta jeho práce s AWPčím, co dělá na banánu, je vynikající. Hned 2 highlight playe za sebou. Neofighti srovnávají stav na 10-10 a teď jsou na koni, teď si můžou z Majestic Lions dělat, co chtějí. Ti musí najít nějakou formu odporu, vyhrát 2 kola za sebou. Teď musí vyhrát 2 kola za sebou a pak se můžeme bavit o tom, že ještě můžou s touhle mapou něco udělat, ale jestli ne, tak se Neofighti budou prostě pořád dělat to stejný, jenom postřílí to ten hlouček Majestic Lions, kteří občas si vyrazí někam položit na plen bombu. Tedy, jak se teda bude vyvíjet toto kolo pro Majestic Lions, je to opět jedno z těch nejdůležitějších kol, které momentálně na Asus Finals 9 mají. A my tady vidíme tedy stav 10-10. Majestic Lions za útok s takovým tím menším nákupem zkoušejí dobít jeden z plentů, momentálně zase nastakovaný na tom, u toho bečkového sajtu. Tam ale schovaní hráči, třeba Devil se svým... To je smoke. O, to je škoda, wow. Uno přidává 2 parání fragy, otevírá bečkový plen, tam flash nepřichází nakonec ze strany týmu Neofight. Uno tedy úplně sám vystřílel cestu Majestic Lions na bečko. A ti teď můžou v klidu položit Neofighti, by se o to asi neměli ve 3 lidech do 5 pokoušet. A je to tak, kolo skončilo skoro tak rychle, jako začalo. Uno zabíjí jenom 2 hráče, a to úplně Majestic Lions stačí pro to, aby zvládli tuhletu. Tohleto parádní kolo vyhrát, to bylo prostě rychleji, jak když řízneš do pomeranče. A hlavně Queston tady nepřidal rychle 3 fragy nebo podobně, aby zase Neofightům otevřel vrátka. Což znamená, že tedy Majestic Lions jdou pro další kolo a konečně se zase dostávají do té hry, ještě budou muset zvládnout jedno, protože hráči Neofight by měli mít úplně bez problémů na nákup. Queston tady našel aspoň blůčka, dokonce zabíjí Geotima, opět si tam hráči snaží zabít tohoto playera, ale ten si poradil úplně bez problémů s oběma, ale nakonec Virgil aspoň našel tu jeho hlavu a tím pádem ho mu nedovolil savenout to AWPčko. No, fajt se tady rozhodují do force buye, je tam málo peněz na to, aby se mohli podropovat, oni by potřebovali ještě, aby aspoň jeden z nich měl trochu víc, aby mohl přijít snad nějaký drop, i když stejně ta situace nebyla vůbec dobrá pro Neofighty. Pokud by se jim podařilo sejmout ty 2 zbraně, tak by mohly být úplně možná, v jiné pozici, jasně. Ale bohužel se jim to nepodařilo. 5 hráčů Majestic bylo prostě moc a teď se zase Majestic Lions můžou dostat na koně a snažit se vybojovat tuto mapu, která je pro ně neskutečně důležitá. Stav 11-10 a zase vidíme klasické rozložení. Tady se hráči snaží prostě najít nějaký ten entry frag, což se jim v minulých kolech moc nedařilo. Naopak tam přicházeli fragy od Neofight, nebo spíše čistě od Questona. A uvidíme, jak se to povede v tomto roundu, protože tady opravdu hráči Neofight nemají nějaký nákup a s pistolkami se jim bude bránit hodně, hodně těžko. Queston hodně vytažený tady u toho smoku, to může být dost nepříjemné. Musí se dát pozor, tady přeběhl jednoho hráče, to se mu stává osudným. Freddy dává jednoduchý frag, Blue se k němu přidává, teď je otevřené bečko. Bomba ale leží na respu a 3 hráči Majestic Lions jsou spíše u Ačka. A samozřejmě síla 5 hráčů proti 3 s pistolkami je neskutečná, tak doufám, že Majestic Lions neudělají nějakou velkou chybu a nenechají si toto kolo utíct. A zatím to vypadá, že Majestic Lions se nenechají zaskočit. A vypadá to, že kdo se tady nechal zaskočit, je právě tým Neofighti. Si teď uvědomili, že to není úplně ideální, ale ještě neví, co je Frozen na ně čeká. Co tam Frozen zase na tom Ačku osamocený vymýšlel, tam hnedka zabil 2 hráče. Majestic Lions, ještě tady ten duel není u konce. Majestic Lions teprve teď pokládají bombu, stav 2-2, vůbec nevím, jak se tohle to stalo, co tam zase Frozen vymyslel na tom Ačku proti tuším 4 hráčům. A Neofight tady ještě zkouší získat toto kolo ve svůj prospěch. Uno ale zabíjí Ečka a teď už pouze Robutek, který také padá, takže Majestic Lions nakonec nedopustili, aby toto kolo ztratil, ale opět docela velká chyba, že se jim nepodařilo dostat na ten plen bez problémů. Zatímco nám kamera ukazovala 2 hráče vlukující přes B plen, kde byl docela dobrý flank ze strany teroristické, tak mezi tím Frozen úplně sám zabil 2 lidi ze tuším 3, kteří šli na Ačko, proto tedy nakonec vzniká situace 2v2, ve které nakonec
byli úspěšnější Majestic Lions a získávají pro sebe další kolo. 12 bodů je 4 body od té pomyslné vítězné 16, která je potřeba k tomu, aby se konala třetí mapa tady na Asus Finals 9 ve finále ligy ROG Masters Counter-Strike Global Offensive. Zase klasická situace. Všichni hráči vysloveně čekají, hledají nějaký ten open frag a potom se teprve rozhodnou, kam budou hodně rychle rotovat. Samozřejmě defenzivní hráči musí dostat kol a zatím žádná rychlá agrese, zatím to vypadá dost podobně jako právě útok Neofight, kteří se nikam nehrnuli a vysloveně čekají až do poslední sekundy. 50 sekund zbývá hráčům Majestic Lions na to, aby se rozhodli, na jakou stranu budou presovat. Tady už jeden z hráčů pikuje bombu a spíše se stavuje káčku, takže si myslím, že to bude tento plán, samozřejmě ještě rotace možná, ale času hodně málo. Majestic Lions pořád vyčkávají. No, padá Smoke, který odsmoukuje Devila, ten nemá žádný přehled o tom, co se děje na midu, jestli tam se nachází hráči Majestic Lions nebo ne. Majestic Lions volí tuhle cestu. Vidíme, jestli se jim zvládne dobře, jestli zvládnou dobře fragnout tyhle dva hráči v pitu. Tady přichází pit trap ze strany Majestic Lions, dva dobře hozené smoky, ale Robutex s Frozenem stejně nemají vůbec žádný problém s pušujícími Majestic Lions. Nakonec dva hráči Freddy společně s Bluem si otevírají cestu na... Ečko tam ale hodně rychle dva fragy a tím pádem ukončil tento pressure od Majestic Lions a získali další úplně bezproblémové kolo. Tady pěkná práce od celku Neofight, kteří dokázali vlastně ubránit i tento pressure na poslední sekundy. Úplně v pohodě si to pohlídali a od Majestic Lions jsme tady viděli hodně, hodně pomalý play, který jim absolutně nevyšel. No, Majestic Lions si sice docela dobře otevřeli ten plant, já nevím, proč přišli dva smouky na to, aby odsmoukovali pit a pak do toho pitu naskákali. To bylo jak... kdyby si udělal bazenek s krokodýlama a pak se tam šel vykoupat. No a Majestic Lions, tenhle push nevychází kromě jiného i na to, že jim nakonec nezbyl čas a pak přišel Ečko a ten je tam prostě úplně poslal k zemi, vypnul poslední dva hráče, kteří snad zkoušeli položit bombu a Neofighti tady získávají další kola. Majestic Lions broken by, jsou tam 4 pistolky a granáty, přichází flash na mid, Devil ale řeší hned prvního hráče, který je blue. Musel se schovat pod zvon, tam ale umírá rukou Virgila. 24 na 4, dokonce hráči tady Majestic Lions snaží dostat spíše k tomu Ačku, tam ale Robutek zabít Giotiva. Hráči se tady najetovali navzájem, tohle určitě není úplně to, co by zrovna teď potřebovali. Je tady alespoň plant od Majestic Lions, ale Robutek přidává další frag na Virgila, Frozen se k němu také připojí s killem na Freddyho a pouze Uno bude muset brát tento plant, ta už také neplatí, Frozen si ho našel a pro Neofighty další jednodušší round, 12-12 a právě možnost dotahovat tento výsledek právě do vítězného konce. To je velká škoda od Majestic Lions, který dělají opravdu hodně velké chyby v těch kolech, které nejvíc potřebují a zbytečně tam zahazují už tuším třetí kolo, které mohli mít ve svůj prospěch stav 12-12. Tady se mi líbilo, jak zahrál Robutek, on vyhužil docela pro něj dobrého smouku, který mu úplně odříznul pit a ten hrob, kde byli bránící hráči Majestic Lions, v klidu získával frag na hráče v plentu a potom už nebyl takový problém pro jeho spoluhráče vyčistit zbytek Ačka. Majestic Lions proto teď musí ekovat, Neofighti je zatím tedy o něco blíž k vítězství. Přesně tak, Neofight mají tu pohodlnou pozici, kdy zase můžou v pohodě nakoupit a budou hrát proti Echo od Majestic Lions. Ti jsou staženi spíše u midu, ale ještě samozřejmě můžou úplně bez problémů odrotovat. Zatím nenacházejí žádný kill, protože hráči Neofight nemají proč píkovat. Oni opravdu jenom čekají na těch svých sajtech, mají pohodlný nákup, mají zbraně, každý tam má defuse kit, takže i s případným plantem by si mohli bez problémů poradit. Devil našeho Giotiva opět otevírá dalším fragem na Virgila, teprve Blue ukončil jeho život. Neofight ve čtyřech hráčích můžou daleko jednoduše zbránit nějaký pressure od Majestic Lions. Tady se aspoň Uno dostal k M4. Má aspoň nějakou větší šanci na to získat frag na svoji stranu. A vidíme rotující hráče Majestic Lions teď v Bčkovém plantu. Oni tady udělali nějaký pressure, ukázali se tady v hodně hráčích a vlastně máme i trošku odrotovaného hráče z Bčka, který ale ještě pořád čeká na to, jestli se náhodou nebo něco měnit. Uno ho ale našel a teď otevírá tedy cestu Majestic Lions na ten Bčkový plant. Tam je osamocený hráč Queston, který se tady bude se poprat s touto situací. To se mu daří jenom částečně, Freddy padnul a teď šance pro Majestic Lions získat i z tohoto roundu vlastně nějaké kolo, což zase je kolo, které Majestic Lions získat neměli a naopak můžou napravit jednu z těch svých chyb, které udělali v předchozích kolech. Robutek s Frozenem už se dostávají na ten plant.
A teď už ta bomba tiká docela rychle, takže se budu muset pospíšit. Našel aspoň Una, ale Blue toho využívá a Uno se přidává s dalším fragem právě k němu. A Majestic Lions získali krásné kolo, které získat opravdu neměli. Takže pěkná práce o toto celku. A Unův flank na dlouhou, to je přesně ta věc, která vyhrává Majestic Lions tohle kolo. Docela dobře vymyšlený individuální play od Una, který je jedním z mozků české CSGO scény. A Neofighti tedy teďka, jsou to oni, kteří mají špatně nakoupenou Queston se scení na Max 7, ale ostatní mají jenom pistolky. Jsou tam tři smoky, to je takový jako průměrný buy. Nic moc proti plně nakoupeným Majestic Lions. Tady trošku opravdu se to přelévá docela do zajímavých věcí, tady vždycky Majestic Lions, když už mají tu situaci na to, aby dostali ten zápas vlastně na svou stranu, tak to ztratí nějakou velkou chybou a teď naopak jsme mohli vidět kolo, kde vysloveně využili nějaké té situace, dostali se dobře na Bčkový plant, to tam hodně pomohl právě Uno tím killem hráče, který to tam bránil, a tím pádem zase Majestic Lions dostali do hory, to je stav 13-12 ještě hodně vyrovnaný, ale teďko Neofighti budou mít problém, nemají dobrý nákup a obrana pro ně bude hodně složitá. Samozřejmě Majestic Lions můžou udělat další chybu a opět dovolit Neofightu získat to kolo. Hrozně teď bude záležet na executu, který Majestic Lions zvolí, protože Neofight mají docela dobrou palnou sílu. Tenhle Molotov je výborný a Blue získává frag na Devilovi. Proto Majestic Lions ve výhodě, tady budou čekat oba dva hráče. Robutek padá k zemi jako první. Těžko říct, jestli našli i Frozena, který tam na ně čeká, nenašli, Frozen získává hned dva fragy v baráku a bude moct teďka pokrýt svojí palbou z ukořistěného AKčka. Ačkový plant, čekuje ještě okolní rohy a okolní místečka, jestli se tam nenachází někdo právě z oponentských Majestic Lions. Jeho spoluhráči mu pomáhají, Frozen přidává další frag, Queston společně se svým spoluhráčem Ečkem čistí Ačkový plant, jako kdyby to byl záchod, a získávají defuse bomby pro tým Neofight. Já už fakt nevím, co mám komentovat, protože tady se to úplně motá. Veškeré roundy, které by měly prostě Majestic Lions vyhrávat, končí na druhé straně a stejně tak Neofight, kteří už jsou v nějaké dobré pozici, to dokážou otočit naspátek. Máme tady stav 13-13, krásná práce od Frozena, který tam opravdu třemi fragy naprosto otočil celou situaci. K němu už se bez problémů přidal právě Queston, který to ukončil, a Neofight prostě se dostávají zase na zpátek do hry a můžou získat tuto mapu spíše ve svůj prospěch. Stav 13-13, nic není zahozené, Majestic Lions potřebují získat rozhodně toto kolo, pokud chtějí něco dělat v tom dalším. A naopak Neofight se můžou pokusit o to získat ten svůj vysněný titul. Neofight vypadají zatím strašně silní na Infernu, ukazují nám svoje kvality už jenom v tom, jak probíhají zejména jejich retakey, protože to teď Neofighti předvedli na Ačku. Vyčistili si ten upland úplně ideálně k tomu, aby mohli kolo, které ze začátku vypadalo jako prohrané, teď stáhnout na svoji stranu. Teď určitě pozitivní zpráva pro tým Majestic Lions, protože Uno tady dal open frag na Ečka a tím pádem otevírá zase vrátka pro svůj cíl, pro svůj tým. Queston tady ale hodně rozhitovaný právě od jednoho prefireu přes ten smoke, což zase nahrává do karet právě Majestic. Uvidíme, jestli se tady rozhodnou pro ten Bčkový plant nebo ne. Zatím vidíme dva hráče u midu, ale tři hodně stažené právě u toho Bčkového plantu. Teď se tam přidávají právě další a zase to bude klasická situace, kdy čtyři hráči Majestic Lions dobí Bčkový plant, mají tady ještě smoke, musí chvilinku počkat. A samozřejmě Queston si na sebe musí dát hodně pozor, 18 HPček, není mnoho, nebo 19. A teď tedy agresivní akce od Majestic Lions, který se dostaví na ten plant. Uno tady přidává jeden frag na Robutka, který už nebude moci stahovat. Geotech tam padnul, Devil alespoň dal nějaký ten frag naspátek, Queston se k němu přidal. A momentálně pouze na Frozenovi celá akce. On se bude muset nějak dostat k tomu plantu, bude mít veliký problém, protože tam opravdu tři hráči můžou být na jakýkoliv pozicích. Bomba už tíká, je tam i dokonce smoke, který teprve teď zmizel a Frozen se rozhoduje saveovat svoji zbraň. A tím pádem Majestic Lions konečně zase získávají bod, který může pomoct k tomu dotáhnout minimálně tento zápas do vyrovnaného stavu. No a tenhle zápas v posledních kolech se táhne nahoru dolů, každé kolo získává hned po sobě jiná strana. Neofighti teďka zase nezvládli vyhrát kolo po tom, co úplně v eku rozstřílený Majestic Lions, ti teď právě získávají kolo znovu na svoji stranu. Neofighti teď uvidíme, co budou moct nakoupit, jestli to bude dost. A já se trochu bojím, že ne úplně, no uvidíme, jakmile se dostaneme do hry.
co tam Neofighti budou mít. Máme tady podporu hráčů Neofight, kteří určitě budou chtít získat tyto roundy ve svůj prospěch. Budou mít docela problém, protože teď vidíme pouze dvě pistolky a tři zbraně v jejich podání. A samozřejmě pokud se tady ale Questonovi podaří zase nějaký ten open, tak jim zjednoduší situaci. Queston hodně důležitým hráčem právě toto celku, stejně tak Frozen tam hodně pomáhá právě na Achievement plantu. A uvidíme, jestli tady Queston dokáže přidat ještě nějaký ten frag. Rozhodně má na to vystřílet klidně celý tým. Majestic Lance, pokud má ten svůj round a pokud Majestic Lance udělají chybu, zase tam budou skákat po jednom, což doufám, že se nestane. Teďkon ale konečně tedy i šance zase pro Neofight stáhnout jeden bod ve svůj prospěch. A zajímavý tower, který Neofighti postavili na medu. Ten už se ale rozpadá, hráči míří zase trochu jinam. Jediný postupně brání táčkový plant, Majestic Lance, ale nachystaní provést pravděpodobně nějakou strategii. Mají na to tři molotovy, takže uvidíme pravděpodobně dešť ohněm a rozpoutají každou chvíli ohnivé peklo. Na Bčkovém plentu přichází to právě teď. Padají granáty, padají smouky, padají molotovy. Majestic Lions rozbíhají B, tam na ně ale čeká Ečko. Zvládá ale zabít jenom jednoho. Dalším bránícím hráčem si je Queston, ten má ale AWP a Freddy s prefirem zabíjí Questona na záchod. A poslední tři hráči Majestic Lions budou moci tady bránit bombu, která ještě není položená. Freddy až teď má, přichází plant. Freddy tady má tři fragy a to je pěkná práce od tohoto hráče. Tuším, že teďkom přidal dokonce i frag na robotka. Takže Freddy teďkon hodně důležitým hráčem pro tým Majestic Lions, který hodně otevřel právě ten bečkový plant. A samozřejmě Devil nebude mít moc co s touto situací dělat. Sice únos Freddym tam má hodně málo životu, ale vydat se tam je bláznoství, tam budou crossfire ze všech stran. Bomba tiká hodně rychle a my už vysloveně vidíme pokus od Devila získat nějakou tu zbraň, to se mu nedaří. Uno dává poslední frag a Majestic Lions tedy získávají ten důležitý 15. round a dostávají se minimálně do remízy v této mapě, ze které může plynout právě nějaký ten overtime. Freddyho 4 killy, posouvají Majestic Lions do matchpointu a možná nezníme moc překvapeně, na začátku hry jsme říkali, Inferno je pick Majestic Lions. Majestic Lions jsou úplně kompetentní tým k tomu, aby získali výhru na mapě Inferno, kterou mají Neofighti hodně nahranou, ale to neznamená, že to pro Neofighti je free win. Majestic Lions nám ukazují, že jsou naprosto schopní konkurovat Neofight po prohrané první mapě, si chtějí sérii stáhnout na 1-1, chtějí si sérii vrátit pro sebe, vrátit ji na úplný start, kde se bude rozhodovat v poslední třetí mapě. Neofighti s neúplně dobrým bájem můžou snad vzdorovat Majestic Lions v téhle jich snaze. To se rozhodne. Majestic Lions volí znovu pomalou strategie. Zase je tam to defaultní rozestavení, zase to bude buď fake nebo nějaký execute na posledních pár sekund. Nebo nějaká pikovaná, ale toto vůbec nevypadá. Majestic Lions zjevně nejsou nakloněni tomuhle stylu zatím. No, máme 50 sekund do konce a hráči Majestic Lions budou muset začít něco dělat, aby ještě nepřeškali nějakou tu situaci. Tady Blue nachází Frozena, Frozen tady v tomto kole nebude moc pomáhat svému týmu. Robutek tam osamocený náčku, ale Majestic Lions hodně pomalu se dostávají na tento plant. A to ještě může mrzet, samozřejmě hráči Neofight budou mít velice složitou situaci, protože Virgil tady zabíjí Robutka a Majestic Lions jdou pro tento round. Určitě se jim může podařit celá mapa. Freddy tady zabíječka, Devil ale dvěmi fragy, stahuje trošku tu nepříjemnou situaci, ještě se můžou pokusit o to dostat k tomu plantu. Tohle už tady jednou bylo, Neofighti mají zkušenosti s čištěním plantu ve dvou z modré, toto ale odpovídá Virgil, zabíjí Questona zpátky, Devil ještě další dva hráče. Wow. Devil má čtyři fragy, ale tomu nestačí k tomu, aby získal vítězství ve druhé mapě. Dámy a pánové, Svitavská Fabriko, Majestic Lions vyhrávají druhou mapu v BO3 sérii a tedy i v finále nám po napínavých hrách v dopoledne půjde do třetí mapy. Mezi Majestic Lions a týmem Neofight se bude rozhodovat za krátkou chvíli. Tenhle zápas byl taky plný zajímavých momentů. Skončil zase ve stavu 16-13 a o zbytku a o taktikách vám poví náš mezizápasový analyst Deskforge a Striker. Já jim právě teď předávám slovo. Právě viděli od Majestic Lions a Gunners, ne Neofight, kteří na druhé mapě měli pořád tam a zpátky, pořád se to přelévalo ze strany na stranu, obzvlášť k tomu konci a celé to bylo, dá se říct, na individuálních hráčích k tomu konci. Opět jsme viděli nějakou tu hru trošku so šťastíčkom ze strany Majestic Lions.
Začal sú 7-0, hneď ako náhle dali, alebo 7-1, hneď ako náhle tam prišli dve kola do Neofightov. Rozumieť ako Luna, prišla hneď pauza, jednoducho vedel, že nemôže dovoliť Neofightom, aby sa chytili. Mm-hmm. Bohužiaľ, pauza im nevyšla, skúšali vyťahnuť cez banán, nevyšlo to. Dostali niekoľko kol v rade, nakoniec to skončilo 9-6, čo myslím si, že oproti včerajšku, že to určite lepšie, ako to mali. Nie 6-9 na poslal tejto prácha. A presne za tej stranu prišli... tam presne na tej strane mali trošku šťastie, nie že trošku, tam bol obrovský kus šťastia. Bol tam Queston, ktorý začal brať výpo na bečku, mm-hmm. začal tam robiť neskutočné veci, ktoré jednoducho vyzeralo tak, že chýbal asi fakt milimeter na to, aby jednoducho Queston úplne zmenil tento zápas. Párkrát bol hodený smoke vo vode, Queston skúšal do toho flashnúť, našťastie pre Majestic Lions sa zasekol o vozík, nemohol vybehnúť, dostal ešte hity, myslím, že od Blue alebo niekoho, kto tam bol jednoducho zaflashovaný, dostal hity na 19 HP. Ďalšie kolo, Queston s AWPčkom opäť drzo vyťahol banán, zabil jedného hráča vlastne ešte niekde v blízkosti pekla, stiahol sa na cievky, išiel vlastne okolo cievok, išiel až za stĺp pri tmavej, tam dostal krásnu jednotku od Freddyho, ktorý mu jednoducho iba zahlasili, kde sa Queston nachádza, veďže s krásnym predstrelom dal hlavu. To bolo to, čo práve rozhodlo pre Majestic, aby vyhrali túto mapu. Ešte musím pripomenúť, že naozaj neuveriteľná hra od Frozena, opäť hlavne Eko kola, ktoré vďaka Frozenovi niekoľkokrát vyhrali práve teda na Ačkomplente. Naozaj 13-ročný chlapec, ktorý jednoducho v týme je v týme aktuálne tu a vlastne Ketubor v podstate je ten hráč, ktorý vlastne naviesť to barvo, že je ten hráč, ktorý v CS-ko hral v podstate vtedy, keď ešte Frozen nebol na svete a teraz sú títo hráči v jednom týme a predvádzajú takéto výkony. Nemá jeli časne, nebo aspoň na koučové pozície samozrejme Robutek teď jenom jako náhradník. Pardon. Rozhodně si se tam vypichl ty důležitá kola. Jedno z nich ale bylo aj vlastně to takový ten poloforce by od Majestic Lions, kterým vlastně si chtěli dát jenom menší pauzu, ale určitou šanci na to kolo vyhrát, ale hlavně si udělat nějakou lepší ekonomickou situaci do toho dalšího, bylo to myslím na zastavu 12-13 nebo tak nějak 12-12 možná. A najednou se jim povedlo tohle kolo vyhrát a to bylo celé skrz nějaké ty trady na midu a skrz kol, který přišel od Una, že on půjde dozad do bloku, zkusí tam zabít toho hráče. To se mu povedlo, dva hráče mezi tím před Bčku, skvělý kol od ní, rozhodně musím říct, že tohle musela být určitě jeho práce, tohle je vlastně věc, kterou od Una vidíme často, že se pokouší nějakým způsobem udělat prostor těm ostatním na druhé straně a prostě jim pomoct obzvlášť z toho oblouku. To je věc, kterou jsme viděli proti Esubě, dost v podobné formě. Takže to bylo jedno z těch důležitých kol, které změnilo ten průběh. Potom ten Freddy, mezi tím ještě Frozen, hnedka po tomhle kola, tak ty jejich forceby, právě Frozen, tak tam sebral dva fragy z baráku, vzal si AKčko, celé to vlastně vyhrál sám a ve finále to poslat 1-1. A prostě hra individuál ke konci se nám ukázala na druhé mapě finále Asus Finals 9 a předpokládám, že to můžeme očekávat od mapy třetí. Teraz je tu opäť Freddy, ako myslím, že väčšina z nás pozná. Je to Přesně Freddy, tak. Ktorý ťahá svoj tým, ktorý ho ženie dopredu. Už sme počuli Una vrieskať naozaj, čo vyhrané kolo to vrieska. Jednoducho, toto je Uno, ako ho tiež poznáme. Toto bol presne ten tým, ktorý vieme, ako hrá. Jednoducho, naozaj každý hráč vieme, čo je u neho zvykom. Presne teraz to bolo u nich vidno. Hrali to, čo od nich poznáme, respektíve čo sa od nich čaká a vychádzalo to. Musím ešte veľmi pochváliť prvé kolo od Majestic Lions za tej stranu. Naozaj krásne zahrané pištolkové kolo, kedy si vedeli, že Queston bude vyťahovať, pretože väčšina, alebo nie som si istý, ale povedal by som, že naozaj na každej mape majú urobené neofajti CTčka tak, že jednoducho Questona pošlú na vyťahnutie. Mm-hmm. Vedia, že Queston má pištolky strašne silné, či už P2000 alebo SPčko, jednoducho Queston si hraje s čím sa cíti, dáva so všetkým hlavy, má niekoľko videí práve z pištolkových kôl, či mm-hmm. už to bolo napríklad na FPL alebo v dôležitých zápasoch na Mečer a podobne, že Queston naozaj tieto fragy vie dávať. Predkonal presne, že Uno toto čakal, že ho nechajú samého na Bčku, mm-hmm. bol tam vyťahnutý. Nie som si istý, teraz či dal frag alebo nie, minimálne 4 hráči Majestic Lions, určite teda 4 hráči Majestic Lions prešli na bečkový plen. A čo bola naozaj krásna hra, plen na cieľky,
a hneď na to všetci štyria spolu, doslova všetci štyria spolu rašovali hráčov, ktorí boli v bočnej. Mm-hmm. Naozaj krásne zahrané kolo. Celkové super mapa od obou týmu, samozrejme Majestic sa povedlo práve tie klíčová kola ke konci brát práve v ich prospech. A teď nás práve čeká Overpass a to bude podľa mňa zajímavý, zajímavý střed týchto dvou týmu. Videli sme Overpass od... bude otáznik od oboch týmov. Predsa len Overpass, Neofighti hrali Overpass proti Gunrunners. Vedeli, sami dobre vedeli, že nemusia hrať až tak naplne, musia ukazovať všetko, čo vedia, pretože vedeli si na Gunrunners, že ich porazia iba čisto na aim, iba čisto nejak na komunikáciu. Na druhej strane Majestic Lions, Overpass som od nich nevedel strašne dlho. Je to hlavne preto, že väčšina vlastne tímov v Československu, alebo respektíve, je to hlavne preto, že s väčšinou sa hraje všade BO1. BO1 naraziť na mapu ako je Cobblestone, Overpass alebo Train, to je v podstate nemožné u nás. Alebo keď sa dostane, to naozaj veľmi výnimočná situácia. Na tejto tu nás sme už videli Overpass, viem napríklad, že ešte pred iGames strašne jednoducho esubáci mali obrovský rešpekt pred Majestic Lions práve na Overpass alebo, alebo na Top Gaming, to ešte bolo, keď boli ako average, že jednoducho mali obrovský rešpekt pred nimi, keďže doma ne, jednoducho na online ich vyhantili, tak to bolo odtedy škrtali proti ním hlavne Overpass. Nie som si istý, že či odtedy Overpass nejako Majestic Lions dotrenovali, že či upravovali trošku taktiky, alebo že či budú hrať stále to isté, čo hrali predtým. Každopádne nemyslím si, že nebudú vedieť hrať na tejto mape. Možno uvidíme práve nejaké obrovské prekvapenie od nich, že jednoducho vedia naozaj túto mapu hrať. Som rozhodne zvedavý na to, jakým spôsobom budú Majestic Lions schopní využiť Virgila, ktorý je samozrejme taký hráčom, ktorý, nebo hráčom, ktorý je tady ako náhradník. Takže další mapa, ve které je hodně těžké se adaptovat jakoby, k tomu týmu, se kterým hrajete. Za CT je toho strašně, jsou strašně jednoduché rotace, jsou strašně rychlé rotace. A na druhou stranu za teroristy je to strašně o tom být schopný odhadnout, jak rychle jste schopný stáhnout. Prostě ty rotace jsou na overpassu strašně důležité. A je strašně těžké pro teroristy bez opravdu dobrých taktik tak projít na kterýkoliv plant. Na Ačku je to samozřejmě trochu zjednodušené, jenom skrz ty smouky, takže pokud nehraje ten tým proti vám agresivně v těch záchodech a tak podobně, tak se s tím dá popásovat. Právě, si možná všimnout, že fotku Virgila hned dvakrát. Virgil si zasloužil za Asus Finals nějakých těch pár fanoušků. Hezká fotka od jednoho z fanoušků v publiku, za to musím teda dát velký plus. Každopádně, abych se vrátil k tomu, co jsme říkali, samozřejmě Overpass je takový výběr mezi tím, jestli chcete hrát to agresivně, chcete se zkoušet vůbec dostat na schody, chcete držet fontánu a tak podobně ty CT. Je tam strašně moc možností, jakým způsobem tu mapu hrát. Je možné mít AWP na longu s tím, že někdo se schová za strom a jakoby tím způsobem si tam pomoct a tak podobně. Je tam hrozně moc možností a je tam hrozně moc možností, na které by české týmy nemusely být zvyklé. Takže potenciálně hodně zajímavá mapa, ať už ze strany Neofight, od kterých už jsme ten Overpass, tento turnaj včera viděli, tak od Majestic Lions, od kterých právě to obrovský otazník, protože jsme neviděli hrát Overpass, ani nepamatuju. Nepamatuju si skoro nikoho, kdo by hrál Overpass. Já mám právě ten pocit, že jednoducho Overpass, ak hrali, tak hrali iba bez streamu, alebo hrali jednoducho tak, že o tom v podstatě nikdo nevěděl. Já mám naozaj iba informaci od SUB, že jednoducho dostali od Majestic náklad, respektive ještě vtedy od Average dostali náklad. Nie som si istý, či tam vtedy náhodou ještě nehral X-Ray a podobně. Každopádně, to je hlavný dôvod, prečo napríklad proti ním strašne veľmi chcú škrtať Overpass, nechcú to jednoducho riskovať. Mm-hmm. Ale naozaj ťažko povedať, či trénovali ten Overpass, alebo sa budú spoliehať na to, čo mali vtedy, budú sa spoliehať čisto na komunikáciu. Čo by som ešte nejak tak vypichol, zatiaľ musím to jednoducho normálne takto povedať, ešte som nevidel Virgila hrať jeho hru. Ešte som tu nevidel, doslova som to ešte nevidel Virgila. Som od neho zvyknutý. Ukázal to na MČR, kde bol štatisticky najlepší hráč. Je pravda, že to boli iba 3 mapy, ale oproti Baštíkovi, ktorý mal z 8 map, mal naozaj stabilné výkony, ale mal tam aj výhry, mal tam aj prehry. Virgil mal 3 prehry, takže tam myslím, že ukázal naozaj, že aj v tých prehrách vie hrať svoju hru. Majestic Lions sa samozrejme viac sústredia na tímovú hru, takže jednoducho Virgil nemám takú možnosť vyniknúť, ale som si istý, že ak tu príde na nejaké tú lamanie chleba, a bude potrebné vytiahnuť hráča, ktorý dáva hlavy, tak k Freddymu sa presne v tom momente pridá aj Virgil.
Uvidíme, jakým způsobem mu to dovolí jakoby pozice v tom týmu. Jak už jsme říkali několikrát, tak Virgil jakoby zastupuje Zerdiče a předpokládám, že na všech mapách uvidíme, jak ten Overpass, jak moc byli schopni vůbec Majestic trénovat od té doby mapu, která se u nás moc nehraje. Samozřejmě bude celé záležet na tom, jakou roli tak převezme ten Virgil, jakým způsobem bude vůbec schopný jakoby tohle převzít. To je právě to, že Virgil jsme vlastně doteraz v týmoch neviděli. Virgil sme doteraz s týmok veľmi nevideli, vlastne ešte na začiatku, keď CSGO ešte on začínal, bol tam v Neofightoch, potom nejaký ten For Fun tým, alebo ako to nazvať, keď bol ešte so starými Sorsarmi, Hobbs, Helga a podobne. Potom bol jeho prvý turnaj taký naozaj veľký mečer, tam ukázal, že na to má, vlastne ukázal to aj v tom akoby For Fun týme s Helgom a podobne, keď doslova, nie doslova, ale jednoducho v zápase proti SUB cez 30 fragov na One and State vtedy. Jo. Takže, no, ale toto je práve ten rozdiel medzi tým, na čo je Virgil zvyknutý, na čo ho väčšina tímov využívala a tým, na čo je využívaný Tuna. Jednoducho Tuna mu patrí, povedal by som, ten middle fragger, ten support, ktorý má hlavne podporovať Freddyho a podobne. Jednoducho nie je využívaný na entry fragy tak, ako to bolo doteraz v iných tímoch, kde mu bolo povedané, že choď tam, otvor to. U Majestic to funguje, ako vidíme, funguje to štýlom, hodíme smogy, hodíme flashe a tak vybíjame. Tu na nemá takýto prístor, ako má inde. Zase věřím tomu, že na straně Majestic Clans to bude schopný vyřešit Uno, který má na tohle tu mysl a má na tohle má odhad. Viděli jsme to právě na tom Inferno s těma fejkama a Overpass je strašně mapa o fejkách. Tam je hrozně důležité o tom, jakým způsobem si přeberete map control a potom z toho nějakým způsobem pracujete dál, protože je tam vcelku jednoduché mít nějakým způsobem někoho blízko káčku, stáhnout se na B a použít toho hráče, aby flankoval z toho CT a využít tu díru, která najednou zmizí. Některé týmy totiž hrajou tak, že hrozně přerotovávají a to se může klidně stát na české scéně, kde nejsou týmy zvyklé hrát tu mapu. Takže ve chvíli, kdy prostě uvidí až moc granátů na jedné straně, tak se prostě přerotují. Najednou jim jeden hráč stáhne zpátky a v té chvíli tak přijde právě to stáhnutí. A to je podle mě věc, kterou Uno bude schopný využít a bude schopný to vůbec vymyslet a vůbec se nějakým způsobem držet takovýhle strategii, protože je jakoby takový styl in-game lídra podle mě. Čo som si hlavne u Majestic Clans tiež všimol, čo je rozdiel oproti všetkým týmom, vôbec nevyužívaj, alebo naozaj som si nevšimol, že by niekedy doteraz využili taktiku alebo štýl, že ideme to otvoriť na aim. Naozaj doteraz stále hrajú to všetko cez smogy, cez flashe. Či už to je echo, či už to je force buy, či je to full nákup, snažia sa to všetko hrať cez flashe, cez smogy. Veľa tímov, napríklad aj včera Neofighter sme si tak mohli všimnúť, poslali questu na prvého s AWPčkom, hneď za nimi išli ďalší supporti, ktorým bol napríklad Devils, Frozenom, ktorí majú aim a jednoducho podržali to jednoducho čisto vyhrané kolo bez jediného použitého granátu. Je to tak, je to vůbec celkově střed dvou takových zvláštních týmů, jakoby každý má trochu jiný styl v tomhletom ohledu, ať už ze strany těch taktik, nebo ze strany jakoby individuálních hráčů a tím, jakým způsobem mají volnost na těch mapách. Takže to nám samozřejmě ukáže i Overpass, protože tam je prostor pro individuální play určitě hodně. A řekl bych, že to je od nás tady z analýzy všechno. Jenom snad připomenu soutěže, které máme na hitpoint.cz, tam se určitě můžete zapojit o nějaké ty grafické karty, základní desky a tak podobně. A ještě je tam hlasování o MVP turnaje, které bude probíhat, než bude vyhlášení vítězů a vůbec předání medailí a cen a tak podobně, takže tam můžete hlasovat a samozřejmě jeden z hlasovacích tak bude mít možnost vyhrát Brilliant Davis, stejně jako hráč, který právě vyhraje tuhle anketu, takže určitě se zapojte a koukejte se na třetí mapu, která právě čeká nás a já předávám slovo D-Tainovi a Devimu, kteří se vrátí pro třetí mapu Grand Finale Asus Finals 9.
Takže vítame vás späť v grand finále tohto turnaja Asus Finals 9. Naozaj Majestic Lions nám dali jeden krásny vianočný darček a to je odkomentovať si tretiu mapu. Uvidíme naozaj znova to, čo sme mohli byť svedkami aj včera, aj dnes. Tretia mapa a až v nej sa rozhodne, kto sa stane kompletným a celkovým víťazom. Já si nejsem úplně jistý, ale kolik hráčů a kolik diváků by bylo nadšeno, kdybychom teď před sebou měli 2,5 až 3 hodinovou hru, jako jsme měli včera. Tak napočítal by som minimálně na 20 rukách, že veľa by ich nadšených nebolo. Minimálně Lovko ještě čaká na to finále. Ještě myslím, že dalších veľa hráčů tu načaká na, nevím ještě čo, ještě aj Hearthstone tuším, alebo něco také. Quake a Starcraft. Či Quake a Starcraft, takže určitě zase nemusíme to prepušovať. Buďme radi za to maličko, čo tu máme a to je tretia mapa a to, že jsme dostali príležitosť to tu celé vlastně, čo sa týka CSK ukončiť. Jedna věc, která nás, nebo teďka mě momentálně trošku trápí, je, že my nevidíme Twitch chat, ale slyšíme diváky v sále, k tomu se za chvíli dostanu. Mě by zajímalo třeba v rámci Twitch chatu, kdo si myslí, že vyhraje. Protože já nevěřím tomu, že teď existuje existuje dostatek věcí a informací, na základě kterých by šlo říct, kdo vyhraje. Jednoznačne absolútne žiadnym spôsobom. Hlavne keď si pozrieme celý priebeh tohto turnaja, Esuba, ktorá skončila na 4. mieste, zemiakovom mieste, ako som už spomínal, po tom, čo neuveriteľný comeback nahodili Majestic Lions a Majestic Lions to robia znovu. Majestic Lions to robia znovu a naozaj si vynútili tú tretiu mapu. Mapu Overpass, ktorá môže rozhodnúť a aj rozhodne, ktorý z týchto dvoch tímov si odnesie titul Grand Finale Asus Finals. Pozor. Dobré, žádná tragédie se nestala. Pozor na tu klávesnicu, Freddy. Naštěstí všechno dopadlo dobře. Všetko v bezpečí, aj tie klávesnice, aj myšky, aj podložky a pomaličky, ale isto sa budeme môcť dostať. Pozeráme, že aj Queston už pomaličky, ale isto bude ready. A hádam, no, že aj budeme môcť odštartovať. Devi, je to poslední hra tady na Asus Finals, kterou spolu budeme komentovat předtím, než se vydáme do našich domovů. Takže... A je to viac menej aj posledná hra, ktorú budeme obidva komentovať v tomto roku 2015. Šťastné a veselé, David. Šťastné a veselé tebe, pekné svátky. A šťastné a veselé aj vám tu na Vosvitavách a aj vám všetkým na streame na Twitchi. No a pozrime sa na to legendárne tikanie, legendárny e-bot, ktorý nám už hlási knife. A hlási nám teda začiatok tohto grand finále, kde sa predvedú Neophyte a Majestic Lions. Všechno nebo druhé místo. Právě teď. Všechno nebo nic. No a nožiky, ktoré rozhodnú, ktorá zo strán sa bude určovať, čo sa týka Neophyte alebo Majestic Lions. Jedno slovo, Devi. Jedno slovo. Neophyte nebo Majestic Lions. Samozrejme, že jedno slovo to ako vždycky legendárne nebude, dám to na klasika rovnako ako ty. A v tomto prípade musím povedať, že sa mi celku pozdáva hra Majestic Lions, ktorá dokázala pekne krásne otočiť. A keďže som už toľkokrát to spomínal, myslím si, že Neophyte, že to nakoniec do toho úspešného konca dotiahnu. No a dá sa povedať, že nožikové kolo zatiaľ vyzerá celku v prospech týmu Majestic Lions, ale predbieham Devil v tomto momente zatiaľ ukazuje v celku slušné výkony, ale Virgil sa s tým potrápil. 4 kly v knife roundu? OK, proč ne? No a tudíž už teda je jenom na Majestic Lions, aby si vybrali, kterou stranou budou chtít začít a pak už nás čeká jen ta finálová poslední hra Counter-Strike tady na Asus Finals 9 předtím, než půjdeme na League of Legends. Ale aj tak som si 100% istý, že všetci sa tešia hlavne na toto CSK finále. Musíme to tu na tak trošku rozprúdiť, čo sa týka CSK. Vy tu na priamo osvitávach, četi, tešíte sa na toto grand finále? No a klasicky sa spýtame aj vás, keď nám tu už začína to finále. Kto podľa vás vyhrá, Majestic Lions alebo Neophyte? Počuli sme až potom zakončenie Greek Neophyte. No, uvidíme. A myslím, že sa to aj čoskoro dozvieme. Máme živo, máme live, môžeme začať. A teraz, alebo nikdy, Neophyte alebo Majestic Lions. Tretia mapa, rozhodujúca mapa, Overpass. A je to naozaj iba ich v rukách. Spousta online kvalifikácií vedla k tomuto místu. Spousta her, vlastne dve tady vedli. Přesně k tomuto a jak můžete vidět, Neophyte při 5 versus 5, dokonce Devil tady plentí bombu přímo před očima Virgila a Virgil tady nedokázal s ním nic udělat, teď možná získá kill nad Frozenovi a to se určitě hodí hned na začátek kola, ale problém je, že bomba je už položená, hráči Neophyte jsou rozmístěni na pozicích,
takže tady bude ten retake hodně těžký. Je to vtipné, protože teď CTčka jsou momentálně u bomby a teroristi jsou pryč, takže jak kdyby se ty role prohodily a nakonec to vypadá, že vítězně z toho přece jenom odejdou teroristi, protože bomba už tíká velmi rychle. Freddy tady posílá hlavičku na Questona do smouku, ale ta bomba už je k nezastavení a bude ta, která rozhodne tohle kolo. Ečko tady získává dva kvily. A nakonec se nechá hrdinsky pohřbít bombou a Neofight vede 1-0. Na poslednú sekundu si Ečko ešte poradil s poslednými dvoma hráčmi, Mage si Glance. A čo sa mi neuveriteľne páčilo, naozaj taktika Neofight, ktorá vyšla absolútne do puntíku. Videli sme plant bomby, zatiaľ čo 5 hráči Majestic, aj 5 hráči Neofight nevideli ani len jedného súpera. Videli sme naozaj 100 healthov na všetkých hráčoch po tom, čo sa plantla bomba. Neuveriteľná taktika podanie Neofight a vyšla im excelentne. Neofight tedy na té straně, kde nákup je. Na druhé straně Majestic Lions. Freddy se rozhodl si zvolit scouta a ostatní hráči pouze force buy. Úplně podle očekávání force buy. Nakonec eventuálně by z tohohle měli Neofight odejít hodně dobře, protože jenom jeden hráč byl vytažený na longu, byl to Freddy, který já dokázal získat kill, ale hned potom byl trainut. Tady se potká Ečko s Bluem. Nakonec tady je možnost Ečka úplně ignorovat a dostat se nahoru, tady se potkají znova, nakonec Gildiff odchází vítězněji a bomba je už položena, navíc ještě Neofight jsou vyzbrojení lepšími zbraněmi, ale ne už, nemají už výhodu v životech ani v ničem podobném, navíc bomba ještě netiká a Questone na třech životech. Toto vyzerá extrémne zle pre Neofight. Guilty pokračuje, sme konci poradili aj s Questorom a teraz naozaj, ako si spomínal, Ečko musí byť emo, lebo takto prehrať force buy, to je obrovská škoda. Čiže to vypadalo tak neuveriteľne dobře pro Neofighty, pretože oni se rozhodli, že pôjdou na Ačko přes záchody, kde nebyl jediný hráč Majestic Lions. Jediný, kto tam byl, tak byl Freddy, ktorý byl vytažený na longu a zbytek, tak byli 4 hráči na B. Naozaj, veľmi pekne tam mali rozbehnuté Neofightiaci, no ale pozrite sa na to, zakončenie absolútne tragické a Majestic Lions to dokážali využiť a dokonca zneužiť a pripísať si prvý kontaktný bod veľmi skoro počas force buyu na 1-1. No a logická vec z druhej strany Neofight je opäť skúsiť ten force buy, opäť nakoupiť, už jenom z toho dôvodu, že pokud prakticky výherce tohohle kola, tak pošle oponenta do dalšího kola do Eka, to znamená, že tohle kolo je hodne dôležité pro oba týmy. I přesto, že Majestic Lions jsou na tom o něco lépe. Ečko už tady spatřil jednoho z hráčů, který tam skáče a nejsem si jistý, jestli tahle zbraň tohle proděruje, abych řekl pravdu. Ale minimálně Ečko dělá to, co musí, aby pomohl svému týmu, aby doplnil tu strategii, která se právě chystá. Protože pomalu, ale jistě Neofight směřují na ten Ačkový plant a Uno tady otevírá na Questonově Akačkem. Freddy ještě přidává jeden kill. A ta situace už nevypadá tak dobře, i přestože ten push byl tak pomalý a opatrný, tak to nakonec nedopadlo dobře, protože Majestic Lions byli ti, kteří měli ty dva opening killy. Ečko by tady mohl chytit hráče, kteří rotují, pokud, ale vyjde timing. Taky, že vyšel. Frozen získává kill na Freddy, Ečko získává na Virgilovi, ale tady je ještě Uno, který může začít úřadovat. Nakonec opět Frozen zasahuje a ta situace 2 versus 2 už vypadá mnohem lépe pro Neofighty. Bomba je položená, hráči jsou rozmístěni na pozicích Guilty a Blue proti Ečkovi a Frozenovi. Frozen už dva fragy, Ečko jeden. Ťažko podať tento molotov, asi toho moc nezmení. Molotov pletel na druhou stranu, Frozen tady přidává ještě jeden kill. Ečko tady sprejuje na Guilty a Guilty má 4 životy. A Ečko ukončuje tohle kolo a i přesto, že to vypadalo mnohem lépe pro Majestic Lions, protože v jednu chvíli byli v 5 lidech proti 3, tak Neofighti dokázali toto kolo otočit ve svůj prospěch. A skóre 2-1, jim teď hodně lahotí. Akože. Teraz naozaj. výborný dodatek. Normálne strátil som slova, pretože Majestic Lions to mali nádherne rozohrané. Videli sme dokonca, že tí traja hráči, jeden z nich má veľmi malo healthov a toto normálne mi teraz zobrali Majestic Lions slova z úst. Veľmi nepríjemným spôsobom sa im podarilo prehrať neprehrateľné kolo. Čo na to povedať? No budú sa musieť teraz trošku spamätať, no a tie force buy sa nám krásne otáčajú zo strany na stranu. Pozrite sa na to. Ten timing. To je to, čo sme naozaj zvyknutí už pri Neofight, aj pri Majestic Lions. A teraz ale hádam, už bude Neofight trošku rozumnejšie brať. Sú hádam poučení z predošlého force buyu, kedy sa nechali pekne odstrihnúť od Majestic Lions, ale ťažko ešte povedať. Videli sme, ako krásne to mohlo byť rozdelené predošlé kolo. Freddy teraz znova vráťa späť balans, ale nie nadlho. Prichádza Devil a Devil svojím klasickým spôsobom pekne si poradil s obidvomi hráčmi. Virgil a Blue to teraz budú mať veľmi ťažké. Žijúci 4 hráči týmu Neofight 50, dokonca veľmi pohodlný prechod na Ačkový plant. Bomba bude položená každou sekundou. No a poslední títo dva hráči, predpokladám, že Blue skoro už bude tu M4 kempiť.
proti štvorici hráčov Neofight, ktorí ani nevie, koľko majú healthov, asi sa nebude vydávať do nejakých nebezpečných situácií a radšej si postraží M4 do ďalšieho kola. Ešte pomalu, naozaj. Pomalu, ale presne rozehráno od Neofightu, krásne im to vyšlo. Tady je otázka, jestli ešte hečku v granát. Nenajde cíl, nakonec jenom Virgila stáhnul na 60 životů, ale Virgil si proskočil smoukem a za letu poslal Ečka k zemi, takže se ještě navíc zmocnil zbraně a to tak trošku nutí Neofighty ještě zariskovat a zkusit najít někoho z Majestic Lions, ale nakonec už tento stav, který je, tak takhle zůstane. No, Devil by moc vymýšľať nemal, s tými malo hltami by prišiel 100% iba Ogan a ostatní hráči Majestic Lions, teda vidíme tam dve zbrane. Což možná prinutí Majestic Lions opäť i do Forsbane. Je to veľmi pravdepodobné a aj sa tak stáva realitou. Dva Kalachy jednoznačne, pardon, M4 a 4 a Kalachy jednoznačne donútil dokúpiť a trošku vyťažiť z tejto výhody, ktorú priniesli práve Virgil a Blue. Uvidíme, či sa im to aj podarí. Na opačné barikáde Neofight, ktorí majú taktiež veľmi pohodlný nákup 5 kalachov, zatiaľ sa nepúšťajú do nejakého výpka. Uvidíme, myslím, že to určite časom príde, len to bude trošku, treba ustaliť tie financie. Minúta 20 dokonca dostatok času na to, aby Neofight rozrožili sily po celé mape, aj sa tak deje, neuvidíme žiadne nejaké rýchlejšie kolo, bomba vyhodená. Čaká sa teda na to, kto urobí chybu. Čaká sa na to, či to bude Majestic Lions, ktorí niečo vysunú a Neofight to potrestajú, alebo naopak Neofight pôjdu pomaličku do nejakého vysúvania a to Majestic Lions potrestajú na opačné barikáde. Teraz sa nám tu Freddy môže Spy 7-om veľmi pekne poukázal, že aj táto zbraň dokáže robiť veľa, ale timing, zase ten timing. Frozen teraz využil, pomstil smrť svojho komrada. Questom v tomto prípade teda síce umrel, ale ešte našťastie tam bol Frozen. Ale pozrieme sa na to, Uno ešte s Chazetou bude tu na trošku vytvárať problémy a vrázky na čele týmu Neofight, ale Frozen sa vracia a naozaj pomstil ďalšiu smrť svojho spoluhráča. Zatiaľ teda Frozen robí excelentnú hru a veľmi pekne pomáha svojmu týmu. Otázka ostáva, že čo bude Neofight vymýšľať 30 sekúnd do konca. Ečko sa pripája, Blue je mŕtvy, bomba je položená, Virgila Guillotine teraz to budú mať naozaj veľmi ťažké. Sú pomerne blízko, aj sa evidentne o niečo pokusia, ale tieto molotovy a tieto granaty v tom zabránia. No, ale ešte pozor. Virgil si ešte stihol poradiť s Frozenom, ale to už sa končí a myslím, že Devil bude nepremožiteľný z tejto pozície. Poradil si aj s Guillotinom, aktuálne sa Neofight. On sa to ani nezdá, ale už sa dostávajú do celku zaujímavého vedenia 4-1. A čo je horšie teda pre Majestic Lions, bol to Forsby, ťažký Forsby, takže v tomto prípade musia už ísť do Eka. Takže konečne uvidíme to správne čisté Eko, neúplne, ale samozrejme vylepšené pistolky, pretože tá finanční situácia není aj zase tak hrozná na druhej strane, ale Neofight. Ti sú na tom mnohem lépe s finanční situácií, takže si môžou dovoliť i třeba prohrát kolo a stále mít na nákup. Uvidíme, jak se k tomu ale Majestic Lions postaví. Uvidíme, jaký strat tady bude zahraný ze strany Neofight. A myslím, že Neofight tady moc dobře ví, že Majestic Lions nebudou mít momentálně na nákup, protože dvě poslední kola proti ním byly Forsby a opět vyhráli kolo. Tady Devil a Queston a Devil a Queston to tady čistí. A už zůstává jenom jeden hráč a to je Uno. Takže tady už na pomýšlení vítězství kola asi zanevře, ale určitě by byl úspěch získat kill, získat gunu a savenout jí do dalšího kola, což je ta nejlepší pravděpodobnost, co by se mohla stát, ale Devil hlavičku na Una, Uno dead. Aj napriek nízkym healthom, bohužiaľ teda pre Una zase znova zlý timing, zlý place, na zlom mieste zlý čas. Devil si s ním dokázal poradiť, keď na tom healthovom nebol úplne ideálny. 5-1 aktuálne pre Neofight, vidíme tam plný nákup konečne Majestic Lions, takže... Vidíme tam aj vipov Freddyho, což je... Toto by mal byť kontaktný zase navrátiť sa do toho... Na overpassu sa väčšinou vipo hraje buď hodne, hodne pasívne, anebo hodne, hodne agresívne. Nic medzi tým není, žiadny medium rare. Takže uvidíme, jak se nakonec rozhodne, ale tady už přichází Queston a Queston byl potrestán za jeho pomalý příchod od Virgila. A uvidíme, jak se na tuhle situaci adaptují Neofight, protože už jsou krátcí o jednoho muže. A Freddy tady nakonec zvolí situaci s vipem, jednoduchý kill na Ečka. A tady je otázka, jestli ještě zmerčí. Pane přátelé, přicházející z longu, tohle by měl být kill, který by měl dát, ale nakonec Freddy misuje tu střelu a navíc ještě přichází flashy a tam jeden z hráčů hořel a tady Robutek a Frozen čistí side, nakonec i Freddy šel k zemi a 3 versus 3 situace, která už vypadá zatím hodně rovnocenně, protože Majestic Lions jsou blízko, ale čekají, jestli náhodou někdo z Neofightu něco nevytáhne. Zatím rozestavení hráčů Neofight je opatrné. Nikde vyloženě nespěchá, ale tady by mohl přijít spraydown od Guillotina na dva hráče a najednou je to všechno v jeho rukou proti poslednímu hráči Neofight. 1 versus 1,
získává ten kill na robotky, ale... Nemáte fusky. Bomba už tiká tak rychle, jako bohužel bolo vidět, že běhá gepard. What? Já nevím. No, první tak gepard běhá rychle a ta bomba taky tak tíkala štěra, rychle. Tak štěra kričí vlk. Dneska bomba tíká jak gepard. Je pozdě hodin. Zvieracia ríša ti akože asi niečo musela veľmi nepríjemné urobiť ty. Nevadí, v každom prípade zatiaľ teda pomerne pohodlný nástup na Overpass, čo sa týka týmu Neofight. A vidíme, přichází taktická pauza. Přichází opäť. Taktická pauza. Opäť. Taktická pauza podľa očakávania. Vidíme teda Majestic Lions v problémoch, vidíme tam v problémoch a vidíme tam zase gestikulujúceho Una, ktorý prehovára do duše svojim hráčom a bude robiť naozaj dobre, pretože jednoznačne by sa mali stať. Mali by sa vrátiť späť do hry, pozrieme sa, ale... Ja si dokážu predstaviť, jelikož hráči už sú tu od rána, že ten den je náročný, navíc ešte čekáte na to, až budete hrát, pretože sú tu iné hry a všechno tohle dohromady, tak dáva neuveriteľný nápor na psychiku a na únavu a když hrajete ešte takhle pozdě večer a máte mít rychlé reflexy, rychlé reakce, tak to dá celkem zabrat, ale přece jenom poslední mapa, hráči ze sebe teď dají všechno, konec konců stejně tak i my ze sebe dáme teď už všechno, co v nás zbývá, abychom vás zabavili na tento zápas a uvidíme, jak to dopadne. Ale to je presne to, čo teraz delí tých dobrých hráčov od tých zlých, tých dobrých od tých špatných, tých lepších od tých horších. Kto sa v tomto momente bude schopný nejakým spôsobom dostať späť do hry, alebo kto naopak bude mať trošku ťažkosti. Uvidíme, Majestic Lions zatiaľ trošku ťahujú za ten kráčik koniec, poznáme to naozaj, že to vedia oni... Není to poprvé, není to poprvé. Co si budeme povídať, nalíme si čistého vína, není to poprvé, co Majestic Lions tahají za kráčik koniec a... Ale je to naposled. Ale rozhodně bych je ještě... Že nějakým způsobem bych nad nima nezanevřel. Nelámal hůl. Je to přece jenom Majestic Lions. Myslím si, že ten jeden bod 6-1 je dobrý. A uvidíme, jestli se ještě dokážou probrat tak, jak je u nich zvykem a nakonec hrát vyrovnanou party. Když se teď podíváme na ty nákupy na straně Majestic Lions, jenom AKáčko. A to navíc padá, protože Neofighti se rozhodli rozběhnout raketovou rychlostí na B-čkový plant. Tady Ečko ještě může spray down na víc hráčů, nakonec Virgil končí jeho řádění. A zbývají poslední tři hráči Majestic Lions pouze a jenom s pistolkama. Opět ta samá situace, prakticky už se nebudou o nic pokoušet, jenom se pokusí získat nějakou gunu a tu sejmnou do dalšího kola. Protože tady šance na výhru je mizivá. Robutek ale rozhodně žádnou šanci Virgilovi nedá v tomto souboji. Uvidíme, jestli si spatří tohoto hráče. Robutek přidává ještě druhý frak v tomto kole. A poslední hráč Uno je úplně totálně na druhé straně mapy. Ten už je skoro na dustu v tuhle chvíli a tam už ho nikdo z Neofightu nenajde. Takže Uno se rozhodnul savenout Deagla, dokonce bez Kevlaru. Ale teď přijde to důležité kolo. Skoro je 7-1, což znamená, že teď už můžete prakticky zkusit i třeba double up setup, co jsem přesně chtěl říct. Takže double up setup přichází od Majestic Lions. Uno a Freddy. Dva hráči, na kterých teďka bude stát pravděpodobně celá strategie z týmu Majestic Lions. A uvidíme, jestli se jim podaří aspoň tohle kolo vyhrát, když už zvolili takhle drahý nákup. Jednoznačně je to něco, co tu chýbalo. Otázka je, jako to synu využít, ale pozrite se na robota, ten tam z něho pustí nádherné kolo, to byla únosu mrtvý. Tubor může pokračovat, ale neděje se, tak Jotius si podradil aj s tímto krásným rášom. Uvidíme, na jako dlouho jeden jediný život. Questom krásna hlava na Virgila a je to situácia Freddy Guillotine iba s jedným jediným heltom proti trojici Questom Nečko. Až si získava, a ešte si ho zabiť Frozena. Ale bohužiaľ nič to na veci nemení. Freddy bude mať teraz naozaj veľmi ťažkú úlohu, ale krásna pozícia. Teď už není na výber, teď už Freddy musí skúsiť vyhrát tohle kolo, pretože teď už si nemôže vybrať inak. Tady by měl získať ten kill, ale misuje jednoduchou střelu a navíc mám pocit, že díky tomuhle se sebrala bomba. Uvidíme, jestli Hčko najde cíl. Nakonec ne. A Freddy tady získává první pick na Questonovi, ale Ečko se 17 životy v situaci 1 versus 1 vyhrává tohle kolo pro Neofighty a Neofighty pokračují ve svém řádění. Tak teraz to naozaj všetko krásne otvorí robot cez prechod dlhou,
ktorý vôbec Majestic Lions nebrali tak asi ako chceli. Zatiaľ im to Bčko tak trošku líkuje. Zatiaľ im tam to Bčko robí naozaj obrovské problémy. Neviem si predstaviť, čo by mali teraz fakt urobiť, aby sa im to podarilo zašpuntovať. No ale 8-1 v tomto momente pre Neofight naozaj veľmi krásne skore. Videli sme, že peňazí má Majestic Lions naozaj dostatok a naozaj Neofight sa s tým nepárajú. Bčko rýchly prechod znova cez tú dlhú Virgil úspešne zabitý. Ale pozrime sa na to, robot, ktorý stihne odzadu, ten hrad sa ani neutočí, tak toto je Olduna, maximálna ignorancia, ktorá bola potrestaná, ale Guillotine zlom, ešte chcú vyťarovať naozaj maximum, Guillotine pokračuje, teda hráči sú mŕtvi a je to situácia Devil proti Freddymu, Blowy a Guillotinovi, naozaj ešte pety vyťahnutá stratégia Majesty Lions, naozaj neviem, ako sa im to takto krásne podarilo otočiť, ale podarilo, to sú tie sekundičky, ktoré sa dokážu naozaj krásnym spôsobom zvrátiť, Famas, Kalach, M4. Devil s Kalachom sám proti trojici. Bomba padnutá. Minúta dokonca. Dostatok času. 8-1 pre Neofight a Majestic Lions, ktorý má naozaj veľké problémy, ale môžu sa týmto kontaktným kolom vrátiť späť do hry. Všetko je teraz naozaj na Devilovi. Výborná práce teď od Majestic Lions, pretože si kryjí všechny možné místa, odkud by mohlo Devil jít. To znamená, že on nemôže ísť teď na Ačku s bombou, pretože tady by ho měl hráč zleva spatřit. A možná, když vyhraje ten fight, ako sa stalo, tak je to kolo pro Majestic Lions a 2-8. V tomto momente išiel bohužiaľ Devil trošku krkolomne a nepozrel sa efektívne do ľavej strany. Ja musím pochváliť Majestic Lions za to, co teďka udělali, pretože vedeli, že tam je i bomba a preto si jenom drželi ty pozice, kudy môže jít. Místo toho, aby si skúsili dostať na site a zabít ho. Vidíme tu nejaké ultimátne smoke taktiky. A v tomto prípade teda Majestic Lions, ktorí sa dostávajú k druhému bodíku. Naozaj veľmi dôležitému druhému bodíku, ktorý môže dostať trošku ďalej. Teraz presne čo potrebovali je sa nahypovať a dostať sa do nejakej tej psychickej pohody, pretože to je jediné, čo im chýba k tomu, aby dokázali robiť ten ich klasický comeback. A teraz ešte... Kdyby to bol Shroud. Teraz sa tam naozaj trošku pokúša jeden z hráčov. Majestic Lions pokúša osud. Otázkou ostáva, či... Bude pokračovať, Ačku by to bol schopný potrestať, takže by som si dával pozor na takéto výskoky. A dokonca vidíme robota, ktorý tam evidentne Virgila trejafa na 73 životov. 71 v tomto už momente, pretože tam počujeme ďalší spray, pravdepodobne od Ečka. No a je to tak, je to tu na za touto pozíciou Virgil, ktorý trošku pokúša ten osud. Ešte stále nie je nič napísané, ale Uno si poradil s robotom, síce mu ho nechalo iba 19 životov, ale uvidíme rýchly prechod na ten Ačkový prend, dotkia podľa hráči a to bude pre Fedil pohodlná situácia, ale iba do momentu, čo prichádza Devil a zabíja z tohto smoku, Devil double kill na Una aj obidvoch hráčov, aj Freddy a ešte Devil pokračuje. Monštrózne kolo tohto českého hráča, Devil s triple killom a dobitým Ačkovým plantom, bomba je položená a čo sa razom stalo výhodou Majestic Lions, sa stáva nevýhodou. 3 versus 2. Blue a Guillotine teraz budú musieť dobývať Ačkový plant. Bomba je položená, Frozen sa pripája, krásna hlava Guillotine do banky a Devil je neprekonateľný. Toto kolo Quadra Killom posiela jasný pozdrav Majestic Lions, že sa nepripoja do tohto zápasu. Že sa nepripojí. Proste ne. Devil řekl, že sa nepripojí. Ja som to nepovedal, ale Devil to povedal. Devil spravil, že Devil. Ale neviem teraz, že či Devil je David, alebo Devil David. Ale dá sa povedať, že Devil nepovedal, že David, kým Devil je David. Ešte chvíli pokračuje, ja odcházem. Devil tedy 4 killy. Krásná práca a krásne postarání sa o to, aby Neofighti sa udrželi dál v tom vedení a nedali Majestic Lions žiadnu šanci. Frozen tady získal ten opening kill, ale inak už je to jenom v roli Neofightu. Vypadá to, jak kdyby Neofight otevřel knížku plnou Majestic Lions a krásně v ní čte. Uno tady sice získává kill na Devilovi, ale nakonec si napochoduje do Molotovu. A smutné upálení mistra Una a 10-2. Barbecue is real a Uno sa v tomto momente Devil stal 16-7 na druhé straně, Freddy 10-3-11. To znamená, že nikdo z hráčů Majestic Lions, až myslím na jednoho, není v pozitivním KDčku. A opět tady máme nákup, i když trošku porouchaný ze strany Majestic Lions, je tam Famas, je tam 5-7 a Freddy teď jde agresivně s tím vipem a teď je na čase, aby začal úřadovat, ale na něj letí sprcha granátů, takže Freddy si ani nakonec z vipa nevystřelil. Tak toto je čítanie hry naozaj na úrovni, teraz Uno tady posílá na Frozena dávku kuléka, Frozen šel k zemi. Toto je naozaj bohužiaľ ale pokračuje ve svém řádení a opět. Devil prostě jenom prochází mapou jako ďábel a zabíjí vše, co vidí. Guillotine posledním hráčem. Sice zabíjí Devila, zabíjí... Pozor, hold on, boys! Guillotine dal 3 fragy a najednou se z té situace stalo 1-1. Ečko versus Guillotine. Guillotine versus Ečko. Ečko versus...
Geotif je tedy na trošku horším. Ale tohle už by měl vyhrát Ečko. A trošku opět unlucky timing bych řekl pro Geotiva. Je zajímavé, že vyšel z té pozice, kde byl bez toho, aniž by se podíval doprava, což byl jediný úhel, který neměl krytý a koukal se před sebe, ale tak se to prostě stalo. 11-2 pro tým Neofight. Toto budou tě kola, které budou naozaj Majestic Lion strašně chýbať. Já jsem zjistil, proč tým Neofight tak vyhrává. On má Frozen večerku a mě to potřebuje vyhrát rychle. Potřebuji jít domů. To je pravda. To je dost možné. No ale vidíme tam zajímavý nákup na straně Majestic Lion, znova Force Buy, znova Force Buy. Uvidíme, či sa to vyplatí, Busy s tým poradil, Geotiv na blízko s 5-7 go, toho dobre vieme, že pištolky ako P250 Tech a 5-7 sú na blízko extrémne silné. Bomba je položená a situácia sa naozaj stále nevyberá v prospech týmu Neofight. Geotiv pokračuje, Ečko je down a posledný Frozen bude naozaj stať medzi bombou a ďalším kolom pre Majestic Lions bude okolo tohto piriera robiť obrovské problémy. Týmu Majestic Lions stihol sa krásne ešte preskúpiť svoje sily, toto môže byť obrovský porozum, pozrite sa na to. Oh, are you fucking kidding me? To, čo sa teraz udialo, Frozen 12. bod, tak toto je neskutočný Frozen, záver. Frozen, prosím, nebuď naštvaný, ja som to s tou večerkou nemyslel vážne. Pre pána boha Frozen, tak wow. Toto si naozaj nemohol myslieť vážne. 12. bod, za takéhoto stavu, toto je naozaj ťažké. Ale jakým spôsobem ho získal tá jedna... Ta jednička, která letěla na hráče na shortu a to bylo neuvěřitelné. A navíc ten mind control, který získal na protihráče, to bylo nádherné. Ale pozor, Uno Freddy, teraz ještě jednoznačně nechcu posledné kolo nechat len tak na pospas Neofightu. Otázka ostává, ale stále tu je žijúci Devil s Ečkom. Ešte nekričme hop, ale Freddy pokračuje úspešne. A kým sme tu na velebili Frozena, zatiaľ sa Majestic Lions poklapili a vypýtali si aspoň tretí bodík. No ale nechcem absolútne nejakým spôsobom robiť zle Majestic Lions, ale toto kolo Frozena, neviem, či nebol ten posledný klinčak. See ya on Reddit. Toto kolo Frozena naozaj mohlo tak trošku podkopať autoritu, podkopať tú psychickú silu Majestic Lions, ktorá by ešte dokázala vrátiť späť do zápasu. 12-3. To je skore, ktoré väčšinou, když mám ja, tak už pomalu začínam plakať, když som v tom týmu, ktorý má 3 body. Je pravda, že na týchto úrovních, a už sme to videli niekoľkrát, je možnosť to comebacknúť, takže nevím, jestli bych vyloženě tady ještě Majestic Lions odepisoval, ten rozdíl bodový je šílený. Ale Majestic Lions se tady na SUS Finals 9 ve Svitavách proslavili tím, jak comebackují zápasy, takže... Keď je toho nějaký tým schopný, je to právě Majestic Lions. Přesně tak, jestli je nějaký tým, který je schopen dotáhnout tento deficit a možná to dokonce ještě dostat do vítězného konce, tak je to přesně tak, jak říkáš, Majestic Lions. A uvidíme, jak se podaří to první kolo, které nám hodně napoví, jaký výsledek bude. Okamžitě přichází výměna granátů, Virgil se tady střetne s jedním zráčem z Heavenu a... Identické prvé kolo, jako jsme to viděli pro Neofight. Frozen vyhrává ten souboj proti Virgilovi, byl to Frozen... Myslím, že to nebyl Frozen v Heavenu, ale Freddy a Blue získávají 2 killy na jejich stranu. A je to přesně tak, jak říkáš, identické kolo, jako jsme viděli první, akorát tady a Uno a Geotiv. Ale malo to padá zle a toto si naozaj postraží v poslednej sekunde. Ježiš. Pre pána krála, tak toto je tragické, je tragický záver pro Majestic Lions. Tohle, Majestic Lions teď měli v sobě zabodlý takový meč, který byl jenom tak špičkou v těle a teď se úplně totálně dobodl úplně celý, až skrz naskrz, že vylezl až zádama. Protože tohle byla ta rána do srdce, která už kompletně úplně ukončí. To už... Nevěřím, krásně, obrazně povedané, děkujeme za tuto poetickou chvílku. Děkuji ti. Nevěřím tomu, že tady je nějaká šance na to, že se z tohohle Majestic Lions schopí. Je možné, že se naštvou a proto začnou hrát neuvěřitelně dobře, ale tohle je prostě prohrát takovou situaci. Freddy ale ještě ukazuje, Freddy, že nějaká ta síla tam bude. Jedničku Devilovi Deaglem. Najednou Majestic Lions mají početní výhodu, kterou ještě Geotiv může zvýšit Technainem a taky se mu tak daří. A ještě Queston padl. No, fajti teď ve třech. Budou muset střežit útoku od Majestic Lions.
Tam tí nakúpili naozaj absolútne vo veľkom, majú všetko, čo len môžu mať a bohužiaľ je to naozaj jediné, čo im môže ešte zabezpečiť ako takú snahu sa dostať do zápasu. 13-3 je extrémne veľa, prehrané prvé kolo takéhoto rázu robí taktiež veľmi veľa. No a to sú aj za takéhoto stavu, bohužiaľ, keby to boli tesné kola, tak tam stále ten comeback žije vo veľkom, ale v tomto prípade je to strašne psychicky náročné takéto kola prehrať. Ale vieme, niektorí z vás možno vedia, akým spôsobom UNO hrá tieto hry, aký je team leader a bohužiaľ nie je to bohužiaľ ten team leader, ktorý dokáže zvládať psychicky tieto kolá a neviem si teraz ani len predstaviť, čo sa musí diať na tým spiku. Ale ešte znova nelámme tú hul nad nimi. Krásny force buy, krásne vyhrané kolo, myslím, že toto Aečko a robot už nemôžu. To už ani by som nechcel, lebo to by bola tragikomédia. To už nielen teda, to by bola tragikomédia, do ktorej by sa Majestic Lions púšťali. Tak, od Sokratese. Ne? Zaujímavá súkady. No ale v každom prípade... V každom prípade aj Sokrates by v tomto momente povedal, že Majestic Lions púšťali. Přesně tak. Co bych chtěl jenom podotknout je, že Neofight se tady rozhodnul trošku pro gamble, potom co ztratili dva hráče a bylo to tak, že všichni tři hráči zůstali na Ačku a schovali se tam do různých crossfire pozic a tak dále. Prakticky to, co měli vymyšlené, bylo to, že Majestic Lions půjdou na Ačko, budou si myslet, že to Ačko je prázdné a najednou ze všech stran vylezou hráči Neofightu a v crossfireu získají ty kola. Nakonec ale jim to nevyšlo, protože Majestic Lions se nakonec ve finále rozhodli jít na B, takže ten stack, který byl na Ačku, byl k ničemu. Ale Neofight tady má spoustu prostoru pro chyby, zatímco Majestic Lions si tady nemůžou dovolit už prakticky žádnou a pořád musí drtit Neofight neuvěřitelným způsobem, aby se vrátili zpátky do hry. Ten deficit je opravdu velký a navíc ještě za té stranu, která je na overpassu slabší, to bude hodne ťažké. Štatisticky je tá strana predsa len trošku horšia, trošku nepríjemnejšia. Je tam 13. bod, je to veľa, ale nie je tam ten legendárny povestný matchpoint. Ten urobí úplne čalamátu z vášho mozgu. To je vtedy taká psychická sila, ktorá dokáže zvrátiť zostavu 15. bodu a pod 10, že to musí byť neuveriteľný extrém. Ale uvidíme. Neofight v tomto prípade nemá dobrý nákup. Ani zďaleka nemá dobrý nákup. Na opačnej barikade Majestic Lions, ktorý má 5 kalachov a môžu teraz naozaj urobiť problémy. Nie som istý, jestli Robutek videl, jak tam prochází armáda týmu Majestic Lions, nebo ne. Teď už je to ale jedno, protože už přišly první trady a vypadá to zatím 3 versus 3. Navíc ještě hráči Neofight se dostali k AK-čkům, ale jedno okamžitě padá, protože Virgil ukončuje tohle kolo pro Devila. A poslední zbývající Queston na Frozen. Frozen má málo životu, ale AKčko v ruce, takže myslím, že to bude tak, že Queston tady zkusí získat nějaký kill. A zatiaľ, čo bude Frozen utekať? Nohy na plecách, alebo ako by si podal tí nohy na lícach. Zatímco Frozen bude utíkat. Blue tady ještě ukončuje Questona, který se o něco snažil, ale Frozen tady mezi tím v klidu savene. Tohle AKčko, to sem už ani hráči Majestic Lions nedoběhnou. Takže jedno zachráněné AKčko, kolo pro Majestic Lions. Trošku prostor pro vydechnutí pro oba týmy svým způsobem. Samozřejmě Neofighti teď ještě nebudou nakupovat. Myslím, že AKčko zůstane u Frozena, protože Frozenovi se daří neuvěřitelně. Já len pevně verím, že nebudu zbytočně kupovat, přece jen dají Majestic Lions znova a znova náděje. Já si myslím, že v Neofightech teďka musí být neuvěřitelná pohoda v tom týmu a že ví, že můžou hrát s klidem, že nemusí riskovat, nemusí je nějak agresivně pušovat, maximálně pokud by chtěli soupeře překvapit, takže myslím, že tady žádná taková chyba se nestane, že by se z nich stali Neoforce a začali forsovat každé kolo. Na druhé straně zajímavé rozhodnutí, protože Majestic Lions podle mě určitě věděli, že Neofighti tady nebudou mít nákup a Freddy se rozhodl pro Vipo, což většinou ve více případech tak radši volíte buď AK-47 nebo nějaké SMGčko nebo něco, rozhodně ne Vipo proti pistolkám, které jsou nablízko, ale zase záleží na tom, jakým stylem se rozhodnou tohle kolo Majestic Lions zahrát. Je to Neofight. Freddy se tam určitě bojí, že tam mají pokupované absolutně všetko. Je tam stále Frozen s Kalachom, ale je to, jako si hovoril, Neofight teraz může být největší pohodičke. Je to úplný Netflix and chill. Takže CSGO and chill. Takže v tomto případě se naozaj Neofight nemá kam ponáhlať. No ale zase si musí dát pozor, aby se neusadili do svých pohodlných DX racerů moc a říkali si, jo, ještě máme 6 kol pořád náskok, ještě máme 3 kola pořád náskok. Takzvaně zaspať na Vavrínu. Vždyť prohráváme jenom o jedno a tak dále, takže nesmí se Neofight zase
usnout na vavřínech. Ale pozrime sa na ten čas. Znova 25 sekúnd do konca a Majestic Lions preferujú svoju pomalú taktiku, aby ich to ešte nestalo príliš veľa. Rýchly prechod na natovačko sa stáva realitou. Virgil si poradil s Ečkom. Vyzerá to tak, že bomba bude položená do smoku pomerne rýchlo a efektívne. Freddy pekne s tým AWP-ku nablízko na Questona a posledná trojica Devil, Robot a Frozen. Myslím, že v tomto momente už asi no, pozor, Frozen má pořád AK-čko. Frozen má tu AK-čko, ale myslím, že to už je veľmi, veľmi pokročilé kolo. Bomba položená, štyria hráči stále žijúci. Blue si dokonca poradil aj s ďalším. A Robot aj Frozen by mali teraz ísť trošku na istotu a tie kalachy ukempiť do ďalšieho kola, aby sa tá ich finančná situácia trošku zlepšila. 13-5 a za pár sekúnd sa presuneme do 13-6. Ja mám takový nejaký zvláštny pocit uvnitř mého tela. Jak kdyby Majestic Lions sa tady chystali opravdu udelať nejaký comeback? Ja už som sa zlákol, že budeš utekať na vesť. Ne, to nemyslím. To počká, ale mám takový pocit, jak kdyby Majestic Lions tady, že bychom možná mohli vidieť nejaký comeback. Ale je to pravda, je to z nich naozaj cíti. Najprv som myslel, že si to fakt ty, ale je to Majestic Lions. Je to Majestic Lions a ich sná o comeback. Ale tak ešte tak pekne si to aj nastrelil s tým, ja že... Ja bym ja rád. Cítiš to. Možná nám víc prozradí tohle kolo, kdy Neofighti konečne budú mít nákup. Na což sa určite tešili po všech tých porozbájích a pistolkách. Ale to sú Neofighti, ktorí naozaj kupujú a vyťahujú tie gany aj zo šuplíka, neviem akým spôsobom. Ale myslím, za to ich kritizujem veľakrát som ich kritizoval, ich kritizovať budem. Majú krásne rozhranú hru a zbytočne to pušujú a dávajú ešte príležitosť tým týmom to trošku točí. Virgil teraz pekná otváračka na Devila. Nepríjemný timing. Raz a znova nepríjemný timing. Hádzanie smoku na tej, pri tých veckách a stalo ho to život. Pekná otváračka od Majestic Lions a znova sú v peknej výhode. Devil mŕtvy. Poslední 4 hráči Neofight budú teraz čeliť veľkému náporu Majestic Lions. Minúta do konca. No a 4 kalachy, jedno výpko. Zatiaľ čo na opačnej strane, tak Devila žiadne výpko. Queston ale stále na mape. Žijúci a snažiaci sa ukončiť tento zápas v Fotogram finále, ale v nepríjemnej situácii sa nachádzal Blue. Aj s ďalším spoluhráčom Majestic Lions veľmi pekne do kríža, nemal absolútne šancu nič robiť a rýchly prechod v tomto momente na Ačku cez split. Dlhá, krátka vecka, odšadial útočiaci Majestic Lions. Vidíme tam ešte stále nejakú nádej. Pri tom plente Frozen veľmi pekne a Blue a ešte nie je nič napísané. Freddy si poradil za webkom s Frozenom, ale prichádza Robot, ktorý zabíja Freddyho. Ten tam bol tak trošku ako maják v strede ničoho. Stalo ho to život. A toto bude ešte zaujímavé. 2 versus 2. Ečko a Robot proti Virgilovi a Guillotivovi. A Robot úspešnejší na Virgila. Nakoniec to bude Guillotiv, ktorý bude musieť strážiť bombu, ktorá je už osobne plentnutá veľmi pekným štýlom na tú dlhú, ale Ečko drží svoj tým nad vodou. 14. bod, pohodlný defus a Majestic Lions v obrovských problémoch. A trošku chyba, ktorá sa tam stala, i když nakonec predsa jenom Neofighti vyhráli kolo, tak bylo to, že Queston na těch záchodech, jak umřel, on se popflashnul vlastně sám sebe. Mm-hmm. On tam získal kill a potom chtěl popflashnout long, vyběhnout na long a případně postřílet slepé protihráče, a nakonec to dopadlo tak, že on popflashnul sám sebe. Chybička se vloudila. A zůstal stát ve smoku a doufal, že ho ten smoke schová, jenže smoke vyprchal. A Queston potom vyprchal i Questonův život, ale nakonec přece jenom tak ta chyba nebyla zase tak velká, protože Neofighti stále vyhráli kolo, když trošku kostrbatě. Jinak samozřejmě 14-6, máme ještě tady pořád nákup ze strany Majestic Lions, hodně pohodlný, to znamená, ještě bych úplně neodepisoval nic, ale je pravda, že ten pocit, který ve mně byl, tak už je jenom poloviční. Bylo to hlavně z toho důvodu, že jsme viděli hrát Majestic Lions hodně troufale, hodně drze, takový ten play, který opravdu máš jenom když buď už nemáš co ztratit, anebo si prostě věříš. A málo kdy jsme tohle na tomhle turnaji viděli, většinou jsou to právě týmy, které hodně vedou uno, tady teďka otevírá na Ečkovi, ale mezi tím Devil ještě traduje na Blue a uvidíme, jak se tahle situace vyvine. Jestli ten pocit bude žít dál nebo ne, protože Rob utek a Frozen plus Devil, tady každý získává po jednom killu a teď je to Freddy a jeho Vipo. A nakonec Queston ukončuje tohle kolo. Dámy a pánové, je mi ctí vám oznámit, že tady máme game point celé série BO3 ve finále tady nás už Finals 9 ve Svitavách. Gong oznámil 15-6 match point pre tým Neofight. A strašně špatný nákup pro Majestic Lions. 6-15, je to 9 kol deficit, 9 kol bez chyby. 9 kol bez toho, aniž byste prohráli jakékoliv kolo. Je to neuvěřitelně těžké a já už žádný pocit v sobě ani nemám. Pocit v tomto momente predpokladám, že z teba kompletně vyprchal a pri tomto nákupe neviem, či má zmysel ešte niečo
viac je rozoberať. Devil pokračuje vo svojej besilej jazde. Devil Damokilom končí životy dvoch hráčov Majestic Lions Virgil a Blue. Pravdepodobne sa už možno rozlúčia s týmto turnajom, s druhým miestom. Nechcem predbiehať, ale Uno, Freddy a Giotiu, čeliac proti petici najhypovaných hráčov Neofight, budú musieť naozaj zapnúť. Je pravda, že Devil má málo životu, ale otázka, jestli to bude stačiť. Prečo Devilom je to úplne jedno? A přidává ešte hlavu na Freddym. Geotif a Uno tady ešte ale ukazují známky života. Zbývá 46 vteřin, to znamená spousta času, bomba je na jejich zádech. Neviem, či toto už nie je len kopanie mŕtvého koňa, ale ešte nakoniec sa tu Uno pokúša oživiť v život, ale je tu koniec. Robot a Queston končia toto.